Krásný dobrý večer, dámy a pánové. Já vás srdečně vítám v Centru architektury městského plánování. Jsem rád, že jste zase přišli v tak hojném počtu. Um, není divu, když tady máme Ferdinanda Leflera, kterého předpokládám, Večer. Dlouho představovat. Já jsem strašně rád, že přijal naše pozvání. Jsem rád i, že přijal toto téma, které je strach a hnus českých zahrad. Já věřím, že to bude strašně poutavé. A já nebudu dlouho zdržovat. Všichni určitě víte, že Ferdinand Leffler se proslavil nejenom tím, že je teda známý krajinářský architekt a že dlouhou dobu sbíral zkušenosti v zahraničí, pak pracoval v jednom známém českém ateliéru a nakonec skončil s založením ateliéru Flera, který je v současnosti jeden z největších krajinářských ateliérů ve střední Evropě. A díky i Ferdinandovým zahradám, kde propaguje kvalitní krajinářskou architekturu, věřím, že i tento obor dostává sobě nějaké obrody a hlavně zájmu veřejnosti. Já mu předávám slovo, jeho prezentace bude určitě skvělá, vtipná a napínavá. A já se na to strašně těším. A pak určitě bude prostor na vaše dotazy, kterých bude určitě strašně moc. Tak si to užijte. Hezký večer. Ferdinand, je to vaše. Dobrý večer. Uh... Možná teda hned na úvod, ono je to samozřejmě strašně subjektivní, subjektivní téma, že? Jo? protože já si třeba dovedu představit, že by tady na tu přednášku se přihlásil i někdo, kdo bude mít úplně jako jiný vkus než já a kdo se mnou bude chtít o tom diskutovat a já jsem na to připravený, na tu diskuzi, jo? Uh, Já diskutuju rád, že jo? <laughs> takže tak pokud budete mít něco k tomu, co tady budu dneska ukazovat, co my si v atelieru Flera, dokonce tady dneska jsou i holky od nás atelierů támhleté, Příjemně vidíte, že oni mě chtějí taky někdy vidět, že jo? Tak přijdou na přednášku. Um, pokud budete mít něco, co budete chtít se mnou řešit, nebo se vám to nebude zdát, nebo naopak budete chtít jako ukázat, že si to myslíte taky, tak klidně to udělejte v průběhu, protože já sám vím, když jdu někam na nějakou přednášku, tak potom takový to, takový to, trapný ticho na konci, kdy se řekne, tak máte někdo nějaký dotazy, to už si nikdo nic nepamatuje a tak trošku všichni chtějí domů, takže jestli budete chtít něco říct, tak to klidně říkejte dneska i v průběhu, udělejme to takový jako hezký, takový, takový komorní, ambientní, jo? když vás je tady docela dost, ale myslím si, že to dokážeme, komorní ambientní taky. Tak, já mám já jsem teda musím říct, že mi uniklo to téma, strach a hnus, to s tím přišli tady podle mě, aby vás sem natáhli. A já jsem se to najednou dozvěděl, že to je teda strach a hnus. Uh, což uh, jsem rád, že jste přišli. Můžeme si povídat o zahradách. Uh, ne, ne, ne. Ono to samozřejmě, já si myslím, že toho hnus je teda opravdu odporný slovo, ale toho opravdu nehezkýho kolem sebe vidíme dost. A myslím si, že by to bylo trošku, Uh, ne úplně ode mě prozíravý, kdybych vám další hnus ukazoval dneska já tady. Jo. To prostě vidíme kolem. Mám pro vás připravenou jednu takovou složku. Jo? Když budete trpěliví, tak možná na konci vám ukážu i něco z toho, co všichni vnímáme, všichni vidíme kolem sebe a tak se jenom jako zatím otočíme a povzdychneme si. Sakra, to před cestou zahradou by se dalo udělat něco jiného. Uh, já jsem totiž asi před 6 lety založil facebookový projekt, který se jmenuje Garden Shit. Jo. A ten jede. Jako on docela jako jede. Nechal jsem ho být, je to přesně takový ten jako virální, o který se nemusíte starat, že oni jsou ty lidi najdou. Sice to začalo být trošku takový negativistický, že tam jsou najednou takové ty fotky, které evidentně fotí si lidi jako sousedovi před zahradu a ty tam posílají, což jsem nechtěl. Takže jsem si uvědomil, že já nechci jako v lidech zbouzet negace a negativa. Já bych chtěl, aby jsme společně spíš tu společnost nějak pozvedávali. A původně, když jsem tu platformu zakládal, tak to měla být spíš jako diskuzní platforma, kde jsme si měli povídat teda o tom, proč se nám tohle zdá špatně a co by se dalo udělat pro to, aby to bylo dobře. To, že, jak jsem to tak vypustil do toho světa, se z toho stala taková, taková pavlačová diskuze. To se prostě tak stalo, nicméně pokud budete mít chuť, tak se na ty stránky podívejte a můžete se do toho třeba zapojit i konstruktivně protože asi konstruktivní jste, proto jste v takovémhle krá, krásném prostoru, proto jsme se nad tím nepotkali někde, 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 na ulici na nějaký demonstraci. Jsme tady, aby jsme byli konstruktivní. I když demonstrace jsou taky dobrý, ale zase na něco jiného. Tak, schytali to ty trpaslíci, jo? tam rovnou začnu. Chudáci trpaslíci. Jo? Oni jsou daleko horší věci než trpaslíci, jo? všichni to víme. Nicméně pro tu symboliku, myslím si, že na začátek ty trpaslíci byly dobře, já vlastně hned na začátek musím říct, že pro mě je největší tragédie v zahradě, když je tam něco, co, k čemu nemá ten dotyčný, který tam žije, žádný vztah. Jo? Co, je, co udělá jenom jako na protože se to tak jako dělá, protože to tak někde viděl v zahraničí, nebo, nebo, to tak viděl někde v nějakém časopise, tak to jako udělá a přitom vůbec neví proč. To je podle mě jako opravdový hnus. Jo? Když se někdo do zahrady přinese tam nějakýho šmudlu a já nevím, jak se jmenoval, moudrák, dobrák, víte někdo, jak se jmenoval, všech sedm, já už ne. Když se tam někdo přinese a má k ním nějaký vztah, ty děti kolem něj tančí a mají radost, chodí radši do té zahrady, tak proč by je tam neměl? Jo, je to jeho věc a je to jeho zahrada. Já to respektuji, já teda, my tady s holkama moc trpaslíků jsme zatím nenaprojektovali, ale chci jenom říct, že nejhorší a to, co vlastně o čem bych chtěl dneska mluvit, je to, že si lidi dělají zahrady na voko a nedělají si je pro sebe. Je to tak trošku, jako kdyby tím, že to je jako venku, tak oni zapomínají na to, že to je jako jejich prostor. Zatímco když si dělá interiér, tak málo kdo si ten interiér udělá vyloženě jenom podle trendů, jenom podle trendů, protože velmi brzy zjistí, že se mu v tom prostě dobře nežije a začne to upravovat tak, aby se mu v tom dobře žilo. Jenže ta zahrada to odnese, ta se prostě udělá jenom podle trendů, nežije se v ní, protože je jenom podle trendů, takže jako na to ten člověk ani nikdy nepřijde, že se v ní mohlo žít daleko líp. Jo to, co vlastně dneska, na čem já budu ukazovat to hezký, já tady vidím dneska i známý tváře, který mě následují jako na různých autogramiádách a tak to je fakt jako dobrý. Takže, ale bohužel tady uvidíte i některé fotky, které už jste viděli. Tud máte smůlu, já už to příště upravím. Pár fotek. Já to založím na tom, že budu naopak mluvit o tom krásnou, o tom, co my ve Fléře považujeme za krásný a zkusím vám k tomu vždycky říct, co si myslím, že se děje špatně kolem a proč si třeba myslím, že je to takhle dobře. Znova a naposledy už dneska opakuju to, že to je naše subjektivní uh, vidění světa, to, k čemu my jsme se dopracovali a to, co podle mého názoru je, je prostě dobře a v čem se dobře žije. A vrací se mi to tam a zpátky od těch lidí, protože vidím, že v těch našich zahradách opravdu žijou. Uh, tohle je můj ateliér, takovýhle mám krásný ateliér, velký, uh, dneska nás je v tom ateliéru nějakých 25. Uh, jsou to všechno lidi, kteří přišli do ateliéru dobrovolně a dobrovolně do něj chodí každý den. Umíme si spolu zorganizovat tu a tam i nějaký grilování. Všichni se na mě smějou, i když třeba přijdu a oni to nečekají, takže věřím tomu, že mě mají docela jako rádi a nějaký respekt tam myslím si, že mezi náma je. Děláme jak na soukromých zahradách, tak na veřejných zakázkách. Děláme v zahraničí, máme krásný projekt teď v Holandsku, kde, děláme, kde kultivujeme takovou část přímořskou takového městečka. Něco na Kostarice, něco v Kanadě. Máme celkem jako rozlet, který mě umožňuje říct, že ten strach a hnus zdaleka není jenom v českých zahradách, ale je všude v zahraničí. Jo? Nebojme se, není to česká záležitost, Německo, Rakousko napříč, jako to, co vidíte přes ty ploty, to si s náma moc nezadá. To, že se tam najdou krásné zahrady a že se tam těch hezkých najde víc, je pravda, ale ta standardní zahrada, kterou já vidím teda přes ten německý nebo rakouský plot, velmi často je, je, je totálně blízko tomu, o čem si tady dneska budeme povídat, že je jenom jako na oko, podle mého názoru. Pravda, že jsem minulý týden, jsem, nebo předminulej jsem byl v Chelsea, v Anglii, v Londýně, se podívat na, na Garden Show, kde se ukazují jakoby hmm, trendový, krásný, jako v zahradně architektonický díla, všem vám to doporučuji, všichni to asi znáte, dneska hodně se o tom mluví, o téhle Chelsea Garden Show. Uh, jsou to velký úlety, které jsou neaplikovatelné často do zahradní architektury skutečný, to je pravda. Na druhou stranu, to, co mě tam baví a proč tam každý rok jezdím, jsou ty jako babičky a anglický, které mají těch 70 a ty tam chodí kolem těch kortenů a toho, toho, těch úplně neskutečných jako kombinací a kreací a furt říká jenom to jako interesting, very nice, lovely a, a, mají ten pozitivní jako přístup, i když to nejsou jenom ty kytičky a myslím si, že tenhle jakoby přístup nám možná trošičku v těch Čechách chybí, že když někdo přijde s něčím novým, tak to není moc jako pozitivně přijatý. Ale jinak ta architektura jako taková si myslím, že, že jako nejsme nějak zvlášť Pozadu, že máme pěkně, jako, má, je jako celkem začíná být na čem stavět, protože všichni cestujeme a myslím si, že to, že to, že to, nějak, jako, uh, že to nějak, dáme společně, taky se o to tady nějak snažíme, tak se snažte s náma, že jo. Tak, já začnu hned tím prvním zásadním tématem, který je pro mě vlastně úplně stěžení a vlastně bude procházet přes všechny ty uh, obrázky a vlastně trendy, které vám dneska budu ukazovat. Uh, to jsou ty tradiční prožitky do zahrad. Uh, v podstatě se to taky může jmenovat zahrada vlastně bez stresu. Tohle je zahrada, kterou jsme dělali v Dobřichovicích, u docela, na docela hezkém místě, tak u takového jako lesíka. A přesně jsme to dělali pro kluka, který žije v Londýně a který v té době, před těma deseti lety, nebo když jsme dokončovali tu realizaci Vosmy, tak už měl takový ten uvolněný styl, jakože dlažba nemusí být bez mechů a že prostě vlastně ta pumpa je dobrá. A vlastně musím říct, že mě hodně naučil tenkrát protože já jsem to jako cítil a on mi to, mi to říkal. A on říkal, He, starý stůl, je to super, hele, co budeme tady řešit. A, a, tamhle dokonce ten květináč, spadl, se úplně nepovedlo, teda, to, je, to, je, to, je, navíc, jo, to tam normálně není. Ale to vyretušujeme, holky, pamatujte si to na zítra. Uh, takže nicméně uh, ty starý materiály, starý prožitky, já třeba, když se na tím opravdu zamyslím uh, a chci být co je pravdivý, tak si do dneška myslím, že pumpa je prostě pro děti nejlepší herní jako prvek jako ever. Jo? Jako, nějaké nějaký vymýšlení někde nějakých kaskád a chytání vod, všechno je jako dobrý, ale pumpa a ještě když třeba ten, ta, to teče rovnou do nějakého bahínka nebo do písku, jo? to není nic lepšího jo? a nevymyslíte nikdy nic lepšího. Takže je dobrý si to jako přiznat a vlastně to těm dětem umožnit. Jo? Takže to jsou ty tradiční prožitky. Vidíte tu zádu tu latrínu? Jo? To jsou taky ty tra tradiční prožitky. A když se vám podaří umístit takhle latrínu s výhledem prostě na Odecký hory, tak já si myslím, že prostě jako máte vyhráno a v té zahradě je radost nejenom sedět u ohně. Jo? <laughs> tak. Vodní prvky, že jo? Velký trend ta voda v té zahradě, že jo, teď se to uh, skloňuje ve všech, ve všech možných uh, uh, okamžicích, ale ono nakonec udělá tak tohle jenom má umělá louže, jo, to jsme udělali jenom z obruči, vysoký, nějaký 10 cm jsme udělali takovou jako louži, do které občas zaprší, občas do ní jako cákne nějaká závlaha. A teď tam vlastně za těch pár korun je to zrcadlení a ta voda, za kterou lidi platí stovky tisíc za ty vodní prvky, které mají nějak fungovat, tak to tam jako najednou je, a vy kdykoliv tam přijdete do té zahrady, tak se těšíte z toho, že jste tam to zrcadlo dali a že to stálo jako 7 tisíc. Přesně tenhle moment přemýšlení, co mě vlastně jako baví a že si nemusím vzít z toho časáku to, co jsem tam viděl a to, co je, to, co jako je nejvíc trendy a nejvíc mi to pochválí ten soused, to je to, co si myslím, že je ten problém našich současných českých zahrad, že se lidi víc neptají sami sebe, co jim opravdu dělá dobře. Uh. Hodně milej trend je to, že si lidi začali všímat zahrad u svých chalup a u svých vlastně víkendových domů, kde tráví hodně času a kde to přestávají být takové ty popelky, které prostě jako nějak snesou všechno a něco se tam vysadí, když se cestou na, chalupě, na chalupu zrovna zastavíte někde v nějakém zahradnictví. A lidi si začali uvědomovat, že i vlastně ta chalupa si zaslouží zamyslet se nad ní. To neznamená, ba naopak, že kolem ní budu stavět nějaké někde skalky pro boha, jo? nebo nějaký rododendrony. Ale zamyslím se nad tím, co ta chalupa jako historicky si žádá. Dosadím stromy, které dávno vypadaly kolem ní, udělám tam nějaké louky, které jsou dávno třeba zničené, udělám si tam nějaké cestičky, tam, kam potřebuji jít, třeba nějaké vohniště, něco, co mě baví. A vlastně Uvědomit si, že ta zahradní architektura neznamená fakt jako skalky a rododendronoviště, ale že to znamená to, že naopak skultivuju k krajině to, co mám kolem té své stavby, ať už je to taková chalupa v Olických horách nebo někde nějaká chata usázali, to je jedno. Ale že jako zapomenu na to, co mi fakt jako cpe ten, ten mainstream, a vrátím tam to úplně nejjednodušší, bez toho stresu. To je prostě super landscaping. A divili by se se, jak je to těžké. Co za mnou chodí lidí, kteří chtějí zahradu. A pro nás je to úkol, je vlastně voklepat od toho všeho a vlastně jim říct, že to bude všechno daleko jednodušší. Voklepat od všech těch očekávání, co všechno tam na těch zahradách budou mít. A říct jim, hele, ty, ty mu se nepotřebuješ, ty máš prostě úplně fantastický pozemek, jako, který jsi si tady pořídil, nebo nemáš a je potřeba mu někde pomoct nějak, někde něco odslonit malinko a máš skvělý, skvělý pozemek. Není potřeba do té zahrady spát, všechno možný, což si myslím, že tak jako přináší ta naše doba ve všech možných odvětvích. No. Dřevník, Co je krásnější, než dřevník v krajině, že jo? Co by jsme tam byli? Jako lavice, že jo? Já to o tom furt všude mluvím, ale ono opravdu, jo, najděte si nějaký lavice po babičkách, cokoliv, kde najdete, rozhodněte si lavice ve svých zahradách, uvidíte, že ta zahrada začne být obytná, začnete mít chuť do ní jít. Je to symbol, není to o tom, že musíte na každý té lavici pro Boha každý den sedět. Je to symbol toho, že ta zahrada je tam pro vás a že se tam jenom tak sednete a jenom míste. A jestli budete mít nohy v dlažbě, kterou prorůstá prostitua tam nějaký plevel, no tak budete. Ježíš Maria. Jako. Dokud to nejsou bodláky, které vás do těch nohou samozřejmě škrábou. A pak vám to začne vadit, tak ho vytrhnete. Že jo? Krásný, krásný trend. Vlastně i my teď natáčíme tu druhou sérii Ferdinandových zahrad, který jsou, která je vlastně založená na rekonstrukci rodinných zahrad. To znamená, že už nebudeme budovat nové zahrady, ale naopak vlastně to téma, který tady dneska, o kterém se tady dneska bavíme to znamená jakoby přetváření nebo to, co není hezký na těch původních zahradách, tak to tam, to tam vlastně ukazujeme, to filmujeme. Přihlásilo se nám asi 200 zahrad lidí, kteří mají nějakou zahradu, s kterou jsou jako relativně nespokojení a chtějí od nás přetvořit. Divili by se se, jak krásní zahrady nám ty lidi v uvozovkách krásný zahrady. Nám ty lidi posílali do toho pořadu a já jsem měl hroznou radost z toho, že ty lidi přestože že do toho investovali už spoustu energie i spoustu peněz a že mají tu zahradu opravdu z takového toho objektivního pohledu vlastně vymazlenou a krásnou, tak přišli na to, že jim tam něco chybí. Samozřejmě, že když tam pak přijdete a začnete jim vysvětlovat, že ty převislí cedry prostě půjdou Jo. Ty červený, ty strašný jako jehlanovitý nějaký prostě buky taky půjdou. Tak oni začnou jako trošičku couvat, ale smlouva je podepsaná, že jo? Takže... Ne, ne, ne. Oni mají, oni maj teda bohužel furt ještě právo tady v té druhé sérii Veta. Já ho ctím, když někomu dělám zahrady. Já ho ctím, jo, když za mnou přijde člověk, který mu předělávám zahradu a řekne mi, že prostě tenhle cedr prostě pro něj znamená jako jeho život, tak já mu ho nikdy nepokácím, já prostě buď to důvod toho a řeknu mu, že teda s respektem mějte se, cedr prostě u jezera, na, na mý zahradě ne a nebo se mu to pokusím rozmluvit, a nebo to je něco míň bolestivýho, než ten se jezera a třeba tomu pomůžeme, aby se to tam jako do toho dostalo. Měl jsem třeba pána teď, který chtěl uh, japonskou zahradu, s kterými my máme samozřejmě problém, protože víme, že je nikdo z Čechů neumí. Nikdo. Viděl jsem jednu krásnou japonskou zahradu, kdysi od fakt jako Japonce v Kalifornii překrásně, překrásně udělanou. Od té doby jsme kam před všema japonskými zahradama, chodíme fakt po špičkách. Nicméně pán je karatista, celoživotní, hodně cestuje do Japonska. A přesvědčil nás o tom, že mu uděláme jako tělocvičnu v asijském nějakém stylu. Jo? Možná, že čekal jako lecos, možná, že čekal, že čekal ty mosty a já nevím, co všechno. Nakonec dostal v podstatě jenom jako nějaký bambusoviště, prostě podivné, kde, kde v tom má někde nějaký ten kousek, kde si zacvičí. A vysvětlili jsme mu, že to, že to je taky přece to Japonsko a že to je dobrý. Já si, já si teda myslím, že on si tam nakonec propašuje nějakou tu lucerničku, ale zatím nám to neprozradil. Jo? Takže chci jenom říct, že rekonstrukce zahrad mě těší, že se děje, že prostě přicházejí lidi a že je chtějí rekonstruovat a nebojte se, nikdy není pozdě, hlaste to všude kolem vás. My se snažíme využít maximum toho, co tam na tom místě je. Zahrada má tu výhodu, že to není bourání domu. Když zjistíte, že vám prostě ten dům nesedí, který jste si postavili před lety, tak už je to, stojí to strašně peněz, hrozně energie, nechce nikdo se stěhovat, žít prostě v prachu, ale předělávat zahradu je vlastně opravdu jednoduchý, opravdu jednoduchý. A když to budete dělat po částech a budete to dělat s rozmyslem, tak si myslím, že, že to jako dáte. Ty je vůbec, jak co tady jako je za lidi vlastně dneska. Mě, mě Jako jste studenti, je tady nějaký student? Jsou tady nějaký studenti, jo. Architektury? Nebo nějakého designu? Nebo jo? Kdo má zahradu? Kolik lidí má zahradu tady? Balkonek nějaký aspoň. Co? No tak to je hezký, to je hezký. No tak dobře, bych viděl trošku, ke komu mluvím. Tak stárnoucí dřevo, k tomu se ještě dostaneme lokální materiály, nicméně další předělaná zahrada, rekonstrukce zahrady, dá se, dá se snadno. Uh, Pronutí interiéru s exteriérem, to jsem si, ta, to jsem si tady nechal ten trend schválně, protože další bolestí uh, současné zahradní architektury, takový tý mainstreamový, řekněme, ať už nepoužíváme to slovo hnus, uh, je to, že si lidi postaví dost drahý domy, uh, kde do obýváku dají to nejdražší, co se většinou do těch baráků dává, ty, ty obrovský skla, aby koukali do té zahrady, což je úplně skvělý samozřejmě. A, takže jsou v kontaktu se zahradou, tak, tak, se dneska staví a je to obrovská vlastně výhoda těch nových domů, že, že už počítají s tím, že chtějí být v kontaktu se zahradou. To je samo o sobě skvělé, že to ty architekty napadlo, že se to dneska dělá. Díky technologiím, díky tomu, že to sklo už dneska se dá prostě v takových tabulích dělat a tak dále. Zatímco když přijde ke starý vile, tak často řešíte naopak to, že se potřebujete z nějakého zvýšeného nadzemního podlaží dostat do té zahrady, což není úplně jednoduché, ale jde to. Ale máte ty velký skla, drahý a tohle, teď se těšíte na tu zahradu, že ji tam jako uvidíte. A teď si před to sklodáte. Jo buď to výřivku, ta se, ta se jako architektům dobře prodává, oni většinou mají v těch vizualizacích takovou tu jako teď ten večer hvězdy, kouří se z výřivky, šáňo tam prostě, jo, pěkná holka tam leží se šáněm a teď si řeknou ta rodina, to jsme my, to, bude, to je ono. Hele, a teď tam přijdete, teď tam přijdete, když je to hotový a tam je prostě ten koženkový kryt, jo ten hnusný koženkový kryt přímo před těma drahýma oknama koukáte na ten koženkový kryt, který se prostě nedá zakryt ničím jiným, protože to je prostě, aby to bylo tak těžké, že se s tím dá něco dělat. A zároveň to izolovalo, tak je to prostě ta koženka. Věřte mi, zkoušeli jsme dřevěný terasy, zajížděcí, všechno tam a zpátky, všechno se kroutí, prostě koženka, je to koženka. Dávají si to lidi rádi na ty svoje terasy. Pak je tady samozřejmě fenomén krytých bazénů, takže jako ty, ty vorosen, vorosený prostě uh, kopule těch bazénů přímo před ty vaše drahé okna. To je asi taky to, kvůli čemu jste si tam ty velký okna dávali, že jo, abyste na to viděli. To si myslím, že je pěkný pohled, si myslím, do, do zahrady, jako moc pěkný. No a pak jsou tady taky uh, přesně, přesně takovýhle teda gauče. Tady ten výhled takový nebyl, jo, kdy vy si koupíte ten, vlastně, ten vlastně gaučík a těma těžkýma zádama si ho přisunete přímo vlastně k tomu sklu, protože na té terase není nikde jinde žádný prostor, že nic vidět. A Koukáte do těch zad, když sedíte u toho svého obývákového nebo jídelního stolu, tak koukáte do těch zad toho, toho nábytku. Jo. To jsou všechno momenty, na které je důležitý myslet, když si děláte velikost terasy, když si vůbec vymýšlíte, co na té terase vlastně budete mít, protože ty okna tady máte prostě proto, abyste opravdu koukali do zahrady. Tady na naší obhajobu mi to tolik nevadí, protože ty výhledy nejsou, Bůh ví, jak krásní a jsou tam prostě potom dál a, a pán tady chtěl mít i jako takovou daybed, kde bude spát, takže to šlo. Nicméně, Komunikace v podstatě v interiéru a exteriéru, tady se to povedlo, to je u Jihlavy, to byla, byla prostě krásná zahrada takhle v krajině, kde v podstatě my jsme tím valem těch trvalek, který tady vidíte, tak jsme zakryli v podstatě jedinou tam vozovku a cestu, po který by mohly jezdit nějaký auta, takže tím, že jsme to takhle zvedli, tak ty lidi opravdu mají naprosto úžasnou iluzi, že, že mají prostě zahradu, která má jako hektary, jo. Pak ten projekt není zase tak drahý, že jo, když jim za to dáte ty hektary. Tak, ekologický ekologický a zodpovědný přístup. To je hodně, hodně trendy, co? Hodně trendy slovo, ekologie. Dneska jsme o tom zrovna diskutovali, jak je to s tím tříděním a s tou s tou stopou uhlíkovou a co vlastně je a co není ekologický a kdy to ještě je ekologický a kdy není. Je, existuje na to spoustu názorů, pak do toho přišel náš kolega Jirka Stibore, který je velký ekolog a který nám řekl, jestli jste už nikdy letěli letadlem, tak se vůbec o ekologii nebavte. Jako. Což, nám, což nás teda hodně podpořilo. Nicméně, co můžeme dělat, my jako zahradní architekti, je projektovat zahrady, které co možná nejméně zatížejí tady tu naší planetu a využívat veškeré zkušenosti a znalosti, kterou máme k tomu, abychom pomohli tomu, aby ty zahrady, které naprojektujeme, tak byly co možná prostě nejcitlivější k tomu okolí. To znamená, je to určitě práce s dešťovou vodou, která dneska hodně jede, jak to teď začalo vysychat, že jo, tohle, tohle jaro, tak tomu najednou všichni začínají věřit, že to je opravdu potřeba zadržovat vodu v krajině, to znamená vytvářet, nepouštět tu dešťovou vodu do těch kanalizací. Divili by se, kolik domů to má, určitě někdo z vás taky, tak, to, tak se to dělalo, to, to, prostě tak bylo. Takže rovnou pěkně do té kanalizace, s tou kanalizací rovnou pryč, to znamená, že ta voda nemá šanci na to místě, kde spadne, tak se znova vypařit zpátky a znova vlastně spadnou tam, kde ji potřebujete. Místo toho ji odvedete, smícháte s nějakým bordelem z praček a odvedete ji někam úplně, úplně jinam. Takže to je určitě jedno velký téma, který stojí za to, když mi ten klient začne počítat, jestli se mu to vyplatí, ta dešťová voda, tak mu vždycky něco k tomu řeknu ve smyslu, jako že tady fakt jako nejde o peníze, ale o to, to umět zpracovat a že to, je, že to je fajn. Většinou nám to uvěřejí nakonec. Ale jsou tady i nějaký třeba dešťový záhony, kde uděláte v podstatě prosedlinu nějakou v rámci té zahrady, kde zpracujete tu vodu tam na tom místě a nepouštíte ji nikam dál. To, to jsou poměrně jednoduchý principy, které fungují docela dobře taky. Chemie v zahradě ono té chemie do tý půdy a do té vody v podstatě pereme všichni dost na to, aby jsme ji museli zkoušet ještě na té zahradě. My víme, že když dobře zpracujeme půdu, tak té chemie potřebujeme minimum. A ano, je to samozřejmě otázka vlastního pohodlí a představy. Nebudu mít asi neporoste mi asi ten strom a ty trvalky tak rychle, když je nepohnojím, ale porostou a budou v pohodě. Takže od toho hnojiva se dneska velmi často odchází taky, kompostuje se samozřejmě, takže ten kompost do těch, do těch záhonů vracíme. Co se týká herbicidů, jasně, je to prostě, je to jed, který nikdo nezná, nikdo neví přesně, co dělá. Samozřejmě vyžaduje to práci zahradníka a ačkoliv o tom spoustu zahradníků mluví, tak znám málo zahradníků, kteří by opravdu vzali tu motiku a, a prostě potom randapu nikde jako, ne, jako nesáhli. To znamená, že je to, je to fakt jako o nás a o nějaký osvětě, protože my jsme zkoušeli už na zahradách různé jako plameny a horký vody a takové jako věci. Um, nic z toho nefunguje tak jako ten randap. To je prostě jako pravda, jo? tak jako ten herbicid. To znamená, že to vyžaduje od vás určitou dávku zase zapření sebepohodlí a uvědomit si, že budete muset plejt, ale už se to děje a lidi to, lidi to chápou, že se s tím pracovat takhle dá. Ale ono v podstatě s tou ekologií uh, jde ruku v ruce i využívání uh, lokálních uh, surovin. To znamená ne, samozřejmě nevozit, nevozit přes půlku planety nebo ještě víc uh, nějaký exotický dřeviny a kameny a tak dále, využívat to, co tam je, ona vám to potom, ta pohoda v té zahradě fakt vrátí. Jo. To je, to, je, na tom to nejvtipnější, že oni tam potom opravdu ty lokální materiály, tady jsou to nějaký dubový a modřínový tamhle terasy, prkna, ona vám to ta zahrada vrátí, protože v té zahradě by prostě nic nevypadalo takhle dobře, jako tohle s to dřevo. Jo podle mého názoru. Představa, že by tady prostě bylo vroubkovaný někde banky raj, prostě podle toho jezera, tak jsme úplně někde jinde atmosférou všim a e, prostě přesně vám vrátíte zahrada to, co do ní dáte. Jo. Tady je opravdovost, podle mého názoru. Přesně tady hledali jsme tam nějaký, nějaký lokální, e, lokální, vápence a z, zase tamhle vzadu to je všechno, který to funguje. Jo, funguje. To jsou nějaké modří tady uh, lamely a, a dubový stoly, prostě z toho, co tam opravdu v těch lesích kolem bylo. Všichni z toho mají radost. Jo. Ten klient pak má radost, že fakt využil uh, to, co bylo víceméně na ráně a na té zahradě je to strašně dobře strašně dobře cítit. Uh, já se samozřejmě snažím využívat i lokální řemeslníky, protože uh, co se týká zahradní architektury, tak to má samozřejmě dvojí smysl. Uh, je tam i ten ekonomický, že já chci dneska po zahradnicích, které realizují naše zahrady, aby se oni ty zahrady i dál starali, takže když by měli jezdit přes půlku planety, tak je tady zase ekologie, finance, všechno, všechno špatně. Bohužel ten obor zahradnický jako furt je ještě dost teda v plenkách, jako nic moc, nemáme moc čeho vybírat. A já musím říct, že my jsme dneska schopní vybrat třeba z pěti, šesti jako dobrých firm zahradnických, které jsou schopní naše projekty realizovat a kde se můžeme spolehnout nejenom na tu jejich profesní zkušenost a zručnost, ale kde fungují i jako lidsky, že fakt zvedají telefony klientům a tak. Takže já jsem slíbil uh, paní Inženice Šimečkovi, která je uh, taková jako ředitelka Svazu zahradníků Českého, že udělám v tom pořadu teď v té druhé sérii něco i pro ty zahradníky, takže ukazuju jako zahradníky v té své plné síle, a, a, aby všichni si uvědomili, že to je, je krásný obor. Uh, ona mi teda říkala, že v Německu, ten tak pro zasmání, že v Německu běžela nějaká reklama právě proto, aby jako zvýšili ten, tu, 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 lásku k tomu oboru, že byla prostě nějaká reklama, kde sedějí prostě ty krásní tři holky někde v tom parku jo, a ty tam lížou tu zmrzlinu, prostě léto že, a všechno. A teď kolem nich prostě projede do půl těla ten zahradník, jako jo, s tou sekačkou, jenom ukápne prostě jako ta, ta zmrzlina dolů. Jo, jako, že jakože fakt je to jako sexy, pěkný řemeslo, tak nevím, jestli úplně tohle tam dostaneme, ale jednoho zahradníka jsem do půl těla dostal a bude to stát za to, to slibuju. Tak, je tady samozřejmě téma dětských hřišť, když jsme teda u tématu té naší přednášky, to, co rádi nemáme, to jsou takové ty hrady, zámky, který se dětem prostě strkají pětkrát do každého prostě malého městečka nebo vesničky, protože na to přece byly ty dotace, že jo, tak se to kupovalo a teď ty děti už to dávno nebaví, prostě les po všech těch hradech a zámcích u dokola a když to nejsou hrady a zámky, tak jsou to mašinky nebo něco jiného. Já nevím, kdo jste kdy viděli děti si hrát, tak je to baví takovýhle věci, fakt chviličku, pak se jim to omrzí, protože už to zná, už to nebaví, až na výjimky. A myslím si, že nějaký skrýše takovýhle různý, různý typy, takových typíček a různých takových zašívárníček je ve finále to, co těm dětem můžeme nabídnout. My dneska natohujeme slackliny, různý pro ně, děláme různý typy, jako by houpaček někde ve stromech a tak dále. Jsou věci, děti samozřejmě baví, trampolíny. Mimochodem, ty trampolíny, to je ještě ta další věc k tomu, co se týká té tý krásy před ty okna. Trampolíny ještě jsou taky boží. Takže trampolíny je baví, ale chce to jenom přemýšlet o tom, co vlastně těm dětem dát, a ne, že se rodič, který si udělal zahradu a někde viděl, že do každé zahrady, kde, kde žije dítě, tak patří, tak pa, patří ten hrad s tím pískovištěm pod tím, protože to nedopadne dobře, to dítě nám za to rozhodně nepoděkuje, možná nám za to poděkuje první dva dny, ale pak ho to bavit nebude. Jsou daleko záživnější věci. Podívejte se, jak to dotáhl tenhle ten pán, do jakého detailu. Jako jo. To jsme tam nedávali my, to nebylo v rozpočtu. My jsme postavili jenom stan. Nevím, z čeho je ta lepka. Paní domácí už jsem neviděl. Tyjo. To asi ne, co? Sorry jsme neměli zoologii. Uh, každopádně, každopádně, pískoviště. Když budete dělat pískoviště někdo, jestli tady z toho oboru třeba budete nebo budete dělat svým dítěti, udělejte ho fakt hluboký. Prostě normálně metr, metr a půl pískoviště, kde se dá dělat tunely, prostě, kde se fakt jako ztrácejí i tatínkové, a kde se prostě dá úplně fakt blbnout. Já jsem dělal asi před měsícem v jedné Montessori základní škole jsem dělal zahradu. Tak, takhle, já jsem tam řídil rodiče, kteří dělali tu zahradu, já jsem ji vymyslel a pak jsem ji řídil a taky jsem dělal teda s nima. A teď se furt něco budovalo, ohniště, něco, přesně nějaký, nějaký někde domečky a najednou, a ty, tam ty děti pobíhaly kolem nás a furt jako, furt jako co jako tam budou dělat. A mě najednou napadlo, ono bylo jako těsně před 12. sobotu, že je poslední šance objednat nějaký písek. Jo. A normálně jsem koupil těch 3,5 kubíků, co se vešlo na tu AV písku, nechal jsem tam složit ten písek, no má je nahromadu, někam prostě na nějaký místo, kde bylo. A ty děti si tam furt hrajou. Měsíc tam chodím se svými dětma, vodím je tam ráno do školy a furt nikdo na tom pískovišti je. Ta hromada toho písku je prostě totální zábava. takže pískoviště je skvělé jako i pro školní děti jsem tím chtěl říct, že i pro tatínky je to fakt furt zábava, akorát nesmíte udělat metrkrát metr krabici, která opravdu nikoho nebaví. No i dospěláci si přijdou na svý, samozřejmě, jo, jako šachy a posilovny a yoga, to všechno jako v zahradách jede, jenom si uvědomit, že to ta zahrada umí dát, kolik českých zahrad takovýhle věci má, docela málo. Většinou je to prostě lem, nějaký zeleně, která mě odsloní od souseda. Možná tu a tam, když máme velký štěstí, tak nějaký trvalkový patro, aby bylo na co koukat, ale dostat tam nějaký život a nějakou motivaci, proč do té zahrady jít, to se moc často bohužel nevidí. Tohle byl takový dvorek tato, tato, ve Veltrubech, uh, Úplně jednoduchý dvorek, který měl být původně jenom jako vydlážený, my jsme do něj vnesli nějakou zeleň, nějakou takovouhle hru. Pán je fakt jako šach, šachistán, že bychom mu to nutili a celý to celkem dávalo, dávalo smysl. No, to je taková moje obsese. Oheň v zahradě. Já mám prostě oheň v zahradě rád a my dneska asi děláme málo zahrad, kam bychom oheň nedali. Co? skoro všude ho dáváme, ať už je to malé město, velký město nebo venkov. Voheň prostě jde, protože když, do něj, když ho rozděláváte z nějakého tvrdého suchého dřeva, tak na vás ani ten soused úplně nevyběhne, ten oheň funguje a sezení kolem vohně je přesně ten typ toho prožitku, který jsem říkal na začátku, který jako když v té zahradě jako najdete a najednou ty klienti, kterým děláme drahé zahrady a oni jezdí těma Lamborghini a všechno, tak když se tam pak jako za nimi dostanete za ten rok, tak oni vám řeknou, že to sezení u toho vohně je úplně nejvíc že to prostě je to, co je nejvíce ze všeho baví. Takže uh, e, oheň já fakt dneska dávám úplně všude a kdo jste dlouho neseděli kolem ohně, třeba se svýma rodičema nebo přátelema nebo s, svojí přítelkyní, přítelem, tak to udělejte, protože ten zážitek je obrovský. Jo? Nemusí člověk zrovna pést bušty, ale sedět a povídat až do večera u ohně, Uh, nemusí to být v žádném country stylu, může to být takováhle vkusná věc u chalupy, může to být velmi moderní záležitost prostě u městské zahrady. Uh, je to prostě věc, která je v nás a ten oheň prostě potřebujeme a uh, kam se hrabou všechny krby. Jestli máte štěstí, tak máte otevřený, kde jste v kontaktu s ohněm. Já mám zavřený a ten požitek z toho ohně je úplně jiný než u ohně. Fakt to poručuju, dejte si to. Je to nakonec to, na co se děti těší na tábor a proč jim to nedopřát, že jo, jako skrz celý rok, každý druhý týden třeba, jo kde samozřejmě není prostor na, na otevřený voheň, tak tam se dají aplikovat i nějaký různý typy lihových e, vohňů a tak dále. To má samozřejmě úplně jiný grády, nicméně zaplat pámu za to, když tam ten voheň aspoň dostanou. On, on dává i hezký světlo, musím říct no, potom venkovní kuchyně jsou dneska, jak, jak, jako lidi začínají chápat, že ta zahrada je fakt žití, tak se nebojí si opravdu v zahradě víceméně postavit. Tohle, kuchyň stála asi tak jako můj dům, takže jako chápete, že to asi každý neuděláme. Nicméně takovouhle kuchyň si můžeme udělat všichni, že jo, třeba. Jo, takže stačí stlouc prostě nějak pár, pár v podstatě tady nějakých hranolků, na to dát kamenou, kamenou takovouhle desku, případně i dřevěnou, když je to někde aspoň malinko pod střechou a, a máte v podstatě s dřezem, studenou vodou, máte normálně regulární místo, kde se dá připravovat, kde se dá připravovat docela, docela fajn venku jídlo. Já jsem na tý, v té Chelsea Flower Show teď viděl moc pěkný i pizza, uh, pizza pece, uh, což je určitě věc, kterou, kterou, budu, kterou, možná nám přinese Ježíšek si myslím, protože pizza pec bych já na zahradě chtěl. Takže děti, takže děti možná dostanou pizza pec Ježíšku. A všichni se budeme divit. Uh, takže to si myslím, že je další jako atrakce typu, jako pojďme si udělat jako pizzu ven. Myslím si, že je na to určitě nalákáme. Jo? Tak aspoň to doma nezašpiněj. No, tak, to je taky téma. Velké. Já se napiju. Vy někdo napijete? Piju jenom já. Zatím nikdo žádný otázky, jo? nebo mluvím tak jako konzistentně, že, že tam není prostor. Nikdo fakt? Jo, děkuji. Klidně, řekněte, zvedněte ruku a můžeme. Časopisy, který se snaží ukázat ten trend, jak jako má být a chtějí se odpíchnout od, toho, od těch umělomotných bazénů a tak dále, tak dneska přešaltovali na jezera. Jo? Ty jsou jako, jako in, ty, který ukazují ty jezera. Ale bohužel se tam velmi málo kdy dočtete pravdu o jezerech. Jo? Já mám jezero a jsem zastáncem jezera, to je potřeba říct na úvod. Nicméně velká většina lidí, kteří si jezera pořizují nebo dělají, tak vůbec nevědí, jak ty jezera opravdu budou za pár let vypadat. A viděl jsem už i pár zasypaných jezer, které stály spoustu peněz a zasypávali se potom a vosazovali se kitkama, protože už se na to prostě nemohli ty lidi koukat. Chce to opravdu Promyšleně, respektive na začátku si zjistit maximum informací, to znamená vypravit se k někomu, kdo to jezero má, třeba tři roky, a opravdu se podívat, jestli se mi to jezero pořád ještě líbí za ty tři roky. Protože to, co já většinou v těch časákách a Instagramech a všude možně vidím, to jsou prostě vypíglované jezera těsně po realizaci, případně po nějakém vyčištění, takhle fakt nevypadají ty jezera, prostě nevypadají. Jezero je vonavá, super parádní voda, ale občas prostě zezelená a chvíli to trvá, než se odzelená. Jo? A vám to bude chvíli trvat, než se naučíte s ním pracovat tak, abyste uměli uh, se vyhnout těm řasám, abyste byli napřed a tak dále. Chci to fakt milovat. Jo? A při současné vytíženosti zahradníků, který se o zahrady starají, tak se nedá předpokládat, že byste měli takového zahradníka, pokud ho nemáte na plný úvazek, který přijde včas, aby to podchytil. Takže většinou se stává to, že mně to třeba nevadí. Já jsem za to jezero strašně rád, i když občas ze zelená. Jo? Ale znám spoustu lidí, kteří na to opravdu připravení nejsou a pak se strašně divějí. Jsou naštvaní na zahradníky, kteří si za to trošku můžou sami, protože jim to měli vysvětlit, že to je průšvih, že to bude, může být průšvih jako takový. A v podstatě ten vratný proces je hrozně jako náročný. To znamená, Jestli vám nevadí, že ta voda občas trošku zezelená, že nebude furt průhledná až na dno, tak je jezero úplně super volba. Fakt, jako vonavá, když tam skočíte, tak je to fakt, když skočíte, jak jezera. Žádný chlor, prostě. Je to, já bych ho nevyměnil za, jako za žádnou vodu na světě, jsem za něj hrozně rád. Ale pokud máte trošku pocit s, tím, s tou ošuntěloští, takovou, kterou ta voda má, ten slizík se tam udělá, ty řasy tam jsou, na těch stěnách, ty tam patří a ty vám to čistějí, ty musíte mít rádi, ty řasy, které tam na, tom, na, na, na těch stěnách jsou, tak pokud vám tohle vadí, tak to jezero pro vás není. A udělejte si radši bazén, který se dá udělat strašně hezky. Bazén se dá udělat hrozně hezky, jenom tak, že se zamyslíte nad tím, jak dobře ho do té zahrady dát. Protože stejně jako tady e, nám komunikuje v podstatě s, s tím zbytkem zahrady nějaká pobřežní zóna, tak úplně stejně tak tam může být záhon nějakých pěkných travin, nějakých pěkných kytek, které už navozují ten pocit e, vlastně té e, vody. To znamená, vtip je v tom, ten bazén. Vlastně vložit do té zahrady tak, aby vypadal, že jeho součástí, aby jsme kolem něj rozvinuli nějakou zeleň, která k vodě patří a nehod spát prostě na terasu. Jo? Nikdy to jinak nejde, ale pak většinou mezi, mezi tou terasou nějaký proužek prostě zeleně nebo za ní, který vám k tomu k tomu pomůže, vždycky dostanete. Jo? Bylo to smysluplný? Rozuměli jste tomu? No? Mhm. Je to, je to určitě největší nebezpečí v zahradě, který je, je voda. Uh, já já mám čtyři děti na zahradě, který se všichni museli postupně naučit plavat. A uh, ještě k tomu mám manželku, která je doktorka, takže je totálně vypsychovaná ze všeho, co je nebezpečný. Jo. Takže jsem to musel dost jako významně řešit, tuhle věc. Uh, já v podstatě si myslím, že jediným správným přístupem je oplocení. Normálně, na férovku, oplocení, do té doby, než všechny děti perfektně plavou, který je normálně na branku s zámkem. Hotovo, protože jakýkoliv nějaký lamely nebo nějaký jako bezpečnostní záležitosti, nějaký kachny, které řvou, když tam to dítě spadne a tak dále, to je úplně k ničemu, to fakt existuje. Jo? A to je, to, je, to je úplně k ničemu, vy to potřebujete zavřít. A jako jasně, ono, když si jako postavíte to jezero a teď ta představa, že ho máte oplotit, tak vám to trošku jako srdce trhá, jo? ale je to jediná správná cesta. Takže říkám oplotit a oplotit úplně, Primitiv, o, o, designu úplně primitivním, tím nejjednodušším možným uh, oplocením, klidně pletivém, jenom sloupky, všechno, ať, ať to vypadá jako, že to je dočasný, ať si to nehraje na to, že to patří k vodě, takový ty různý, jako potom ty, tam, ty námořnický motivy, to fakt ne, jako. Takže úplně, úplně takhle čistě, jednoduše a, a, a budete spokojení. A co nejdřív je, fakt jako na, ty děti se naučí plát strašně rychle v tomhle. Jo? jenže blbí jsou samozřejmě návštěvy, že jo? a tak dále. To, to, jezero necháváte zamrznout, takže prostě pak ty děti se tam kloužou, že jo? a tak dále máme spoustu převlík, převlíkání ráno, když pospícháte do té školy. Ty to dítě přijde s tím bokrem, s tou nohou znáte to? Strašný. Ale pak už po druhý už na to nejde, na ten jo, zase. Tak. Uh, takže, takže oplotit, no. To platí i pro vodní prvky, mimochodem. Jo? Dítě se fakt může utopit ve 20 cm, takže když se tam prostě nějaký malý děti pohybují, tak my třeba jako vodní prvky, když máme tohle nebezpečí, tak vlastně na těsně pod hladinu tomu, tomu vodnímu prvku dáme třeba nějakou síť, která tam je normálně, normálně na férovku zašroubovaná, tak aby se dala dát při čištění, ale vlastně úplně eliminujeme možnost toho, že do toho někdo může spadnout a vy to vlastně nevnímáte úplně, jak je to těsně pod tou hladinou. Tohle je taková moje oblíbená zahrada v Nymburku To je zahrada, kde, kde, která je maličká. Ta zahrada má podle mě tak 300 metrů čtverečních a žijou tam jako skvělý, skvělý, hrozně pozitivně smýšlející lidi, kteří přišli s tím, že by chtěli jezero a teď 300 metrů a my jsme říkali, tyjo, jezero, ty 300 metrů zahrada, to co nebude jako nic jiného, než to jezero. No tak tam taky není nic jiného, než to jezero. Je tam jenom jezero a pak zeleň kolem jezera a je to skvělá zahrada. Jo, oni chtěli jezero a nemají trávníky, vzdali se trávníků a, a, prostě ta, funguje to. Mimochodem to je naprosto zvláštní přírodní úkaz, protože uh, tyhle lidi Uh, nemají ty uh, jako velký dlouhý peníze na to, aby tam měli všechny ty technologie a opravdu mají udělaný jezero chlapíkem, který se živí tím, že dělá kořenové čističky a mají fakt jako víceméně díru v zemi, v který je jenom nějaký jedno jednoduché vzduchování, aby ta voda vyloženě nestála a ta voda se jim nikdy neskazila. Prostě jako, já opravdu tady věřím trošičku na nějakou jako magii, ono to teda funguje mimochodem v těch zahradách jako bezvadně, že fakt takový ty lidi, kteří jsou ze všeho jako vystreslí od začátku, tak jim to tam fakt nejde v těch zahradách, neroste. A lidi, kteří jako od začátku se těší na tu zahradu a jak to bude, tohle všechno prostě jde. Já, jako fakt to funguje. Jo. Já to mám osvědčený ze, ze stovek příkladů. To už by mohlo být jako signifikantní. Jo. Tak vodní prvek přírodního charakteru, krásný, myslím si, že vnese do té zahrady jako neskutečnou energii, akorát prostě proporce a tak dále. U té vody možná je potřeba z architektonického hlediska ctít možná ještě víc než u jiných prvků, že ta voda je hrozně vidět. A my se tady, zase jsem si vzpomněl, jak se jmenuje ta naše dnešní přednáška, strach a hnus, takže prostě jezírka. Jezírka v českých zahrádkách, můj subjektivní pocit, už to, že se tomu říká jezírko. Jo. To znamená, že do každé zahrady, každého typu se udělá ta ledvinka a to je jezírko, který známe z toho rákosníčka, protože to známe všichni, že jo, rákosníčkou jezírko do každé zahrady. A teď se tam udělá a teď tam není nic kolem něj, tam je prostě trávník kolem něj a nic jiného, jenom to jezírko vyndaný. Už mám hodinu? Jo, jo. Jo, jo, jo. dobře. Takže, takže, jezírko, jezírka v zahradě, já bych si možná, víte co, já si sundám hodinky, abych viděl, kolik je hodin, že já jsem v půlce a skoro končíme. No, tak se mi stává občas, no, tak zase přijdete, možná uděláme strach a hnus dvě. Um, takže um, opravdu zapojení vody do zahrady, přírodní vody do zahrady vidím jako úplně elementární chybu, uh, která se v českých zahradách děje, kde nikdo řekne, tato, já bych chtěla jezírko, koupí se takový ten plastový nějaká vana, ta se tam šoupne do té zahrady, kolem ní se udělá ještě v horším případě nějaká skalka. Jo? To je přesně to, co v životě nevidíte u vody. Jako, jo? skalka a jezírko je jako hotový. To je architektura. Tak, vodní prvky, já už to budu takhle. Jo, tady jsme si povídali o tom bazénu. Tady je klasický, klasický vlastně opravdu ještě k tomu modrý bazén, takže, takže docela, těžká na, docela těžký pro nás zadání, ale tím, že jsme ho fakt obalili tou zelení, tady je to těsně po realizaci, takže tohle to všechno pak vyrostlo. Všude je zeleň, tady vidíte, že i ze strany je zeleň, jo, tak myslím si, že ten bazén nakonec, já jsem ho viděl, teď jsme tam točili, mimochodem ho uvidíte v tom našem pořadu od března, taky tam bude v jedné inspirativní zahrady, takže vypadá to dobře, vypadá to dobře. Možná, že kdyby se tomu dala uh, třeba tyrkysová ta folie, ne úplně jako modrá, tak to úplně sedlo jako bezvadně. Tohno. To samý. To je to napojení toho jezera. Tady jsme naopak čerpali z toho, že vlastně byl velký, respektive oni chtěli původně to, ten bazén dát přesně do té vejšky, samozřejmě nahoru, do té vejšky té terasy, akorát, že chtěli ten kryt, tak jsme je přesvědčili o tom, že to naopak utopíme dolů, takže mají nizoučký kryt a v momentu, kdy koukají do zahrady, jasně, že, že tam o něm vědí, ale nebere jim vyloženě výhled do zahrady. Co to funguje? No, tady takovýhle bazény v zahradách tady jsme aspoň přitáhli vlastně kameny, které tam dál v té zahradě jsou. Docela, myslím, že docela fajn. Tak, o tom jsem mluvil. Kdykoliv máte možnost použít něco z materiálu, který třeba na tom pozemku byly historicky, nebo, nebo víte, že je má soused a že už je nepotřebuje starý cihly, prostě cokoliv. A teď fakt nemluvím jenom o nějakých, jako, jakože vintage zahradách. Fakt opravdu jakákoliv zahrada, moderní, super, cokoliv. Používejte materiály, které jsou recyklované v zahradách, vyplatí se to. Protože tam prostě je v tom nějaký, něco tam je v těch materiálech, co, co už nedostanete do nového. Kdybych tady kupoval nový pískovce, tak ještě dneska po těch 8 letech prostě to nevypadá takhle dobře. No, to je zase z té zahrady, zahrady. To vždycky vypadá, jak kdyby jako nějak pajdala. Jo? Ale to, to, byla úplně, to, je, to je blbě vyfocený. Jo? To byla úplně normální, zdravá, skvělá kočka. Uh, <laughs> uh, cestičky mlaty. Jo? Vy asi víte, kdo trošičku sledujete naší práci. My rádi v zahradách pracujeme s matama, to znamená takovéhle cestičky, když máte zahradu bez trávníků a nechcete tam dláždit a nechcete tam, oni ty nášlapy se jako dobře fotí, ale docela blbě se po nich chodí, kdo to ví z vás, takový to jako hledání. Zrovna se mi jako, mám třeba špatnou náladu a teď musím dělat ten dlouhý krok to jako není dobrý. Možná vám jí to zlepší trošku, nebo v obráceně, kdo ví. Takže jako nášlapy se hezky fotí, ale jenom jako malinko v těch zahradách s má pracovat nemoc. Ale zatímco mlatová cesta, dobře udělaná na správném místě, je bezvadný, bezvadná možnost, jak se vlastně po zahradě hejbat. Já musím říct, že vzhledem k tomu, že mám na svý zahradě tři psy, ty jo, momentálně dvě štěňata a jejich mámu, tak uh, inklinuju k tomu, že oni už mi tam teda ty mlaty vytváří jako z toho trávníku, takže uh, možná, že budou rychlejší než já, ale uh, jako inklinuju k tomu, že i ty zbytky toho trávníku v podstatě přetvořím do toho mlatu nebo do těch výsadeb. Uh, myslím si, že, že k tomu brzy dojde. Zatím zpracovávám ženu, která si to nedovede představit. Měla tady dneska sedět a hlídá. <laughs> zahrada bez trávníků, věnonicích, malá zahrada, to znamená, já vůbec nespochybnuju to, že trávník má svoje místo v zahradě, jenom aby jsme si rozuměli. Jo? Pokud má malé děti, pokud se rád projdu v zahradě nebo rád hraju badminton v té zahradě a mám na to proporci, trávník je skvělý. Jo. Určitě, jo, když to není takový ten super anglický, který mě potřebuje každý den. Na druhou stranu, pokud tyhle si potřeby nemám a vlastně nevím, proč bych tam ten trávník měl a žiju na terase nebo případně si jdu projít do té zahrady, tak ten trávník nedává smysl, protože po vás furt něco chce. Jo? Takže pokud po vás něco chce a vy za to něco dostanete od toho trávníku, tak je to v pořádku, ale pokud po vás jenom něco chce, tak něco v pořádku není. Takže přesně kolem těch chalup, to jsme si ukazovali na začátku, louky, skvělý. Zase je, platí tro, tak trošku to samé, co s těma biotopama. Hrozně moderní věc, louka. Jo, každý by chtěl mít u svých chalupy, ale to B, že ta louka vždycky nevypadá takhle a že když blbě vykvete a blbě, blbě zamokne ten rok, tak může taky vypadat hodně špatně. Jo. Se moc neříká to se, to se tak asi dobře nepíše a tak se to pak dobře nečte vám, jo? Ale pravda je taková, že já třeba louku, my třeba louku dneska nedáme nikam jakoby blízko, opravdu jakoby do hlavního pohledu třeba v obýváku, protože to riziko, že se ta louka ně, ně, jako jeden z těch roků nepovede, nebo že se bude posouvat někam, kde ji třeba úplně nechceme mít, protože vy fakt jí dáte možnost, aby si rostla, jak chce té louce, jo? aby do ní se vysemenilo, co chce a aby tam něco vyhrálo a něco jiného bylo potlačený. Tak to riziko, že bude jako vámi neudržovat, neudržovatelná, že si bude dělat, co chce, je velikánský, to, tu, tudíž já ji používám ve vzdálenějších místech zahrad, kde ji dovolím a kde nemám vůbec problém s tím, že si dělá tak trošku, co chce. Jo, takže zase, uh, měl jsem požadavky třeba od klientů, kteří měli docela malou zahradu, na kterých chtěli jako louku rovnou prostě k obývákům, rozmlouvám to, není to dobrý nápad, dá se z trvalkových výsevů a z trvalkových kombinací se dají udělat strašně hezký, jakoby luční výsa, uh, jakoby výsadby, holky to umějí, uh, který, uh, který navozují ten pocit té louky, já jsem zase zapomněl o ten mikrofon, sorry. Vy už jste tak slušní, že za mnou nechodíte. Um, takže to se dá udělat a je to říditelný. Jo? Takže, takže určitě doporučuji spíš tam sáhnout po nějaký trvalkový, uh, trvalkový, kombinaci. To je kontrast vlastně s tím sekaným trávníkem. Myslím si, že je docela, docela hezká věc. Louky. Tady je přesně případ toho, kdy si začali dělat, co chtějí. Uh, tohle je přesně ukázka toho, že zahrada se stává místem uh, k relaxaci a ne, dneska to tam nemusí být jenom nějaká vošklivá kůlna, ale když mám nějaký pěkný místo, tak si tam udělám klidně takovýhle nějaký domeček. Pán si to původně udělal na nářadí, nakonec tam přespává, dal si tam kamna. Zjistil, že, že je mu tam vlastně strašně dobře. Jo? <laughs> tady, tak, tady, taky nakonec do toho dali saunu. Jo? Měl to být původně jenom, jenom jako zahradní domeček. Jakože v opravdu se dá v zahradě uh, dneska já musím říct, že takový to jako spát pod, čerým, pod čerým nebem, to je to samé jako s tím, s tím vohněm, co jsem říkal. Občas, jestli máte tu možnost, i třeba máte větší terasu nebo větší balkon, lehněte si ven, vemte si tam prostě normálně tu karimatku s tím spacáčkem, lehněte si ven po ty hvězdy, když si udělá takovýhle hezký prostě letní nějaký den. Je to, je to zážitek. Je to zážitek a je to, je to... Vyspíte se, často mnohem, pokud vám nejezdí tramvaj pod oknem, tak se vyspíte často mnohem líp. No, tak to jsou, ty typy vlastně sázených rostlin, jo, kdy my dneska se snažíme odmítat ty rostliny, které víme, že toho strašně moc potřebujou a že, že není jistý, jak vykvetou, že potřebují hnojit a, a spíš jdeme vlastně do rostlin, které víme, že se jim kolem daří a že tam budou dobře prosperovat. Jo? Spíš jsou to rostliny, které, uh, i když třeba nemusí být tak strašně efektní květem, což se třeba tady docela povedlo, je to focený v, do, v, dobrým, v dobrým, momentu, tak zároveň ta kytka je krásná i tím listem, tou strukturou a není pro mě důležitý jenom ten květ. Často, když se pak vybíráte kytky třeba v nějakých katalozích, tak jsou tam jenom ty květy, ale ten květ je záležitost, že jo, na 14 dní, když se zadaří, tak na tři neděle, ale ta kytka vám pak v té zahradě dál tu zahradu velebí a je to list a textura, jo, a ne ten květ, jo, to je potřeba si uvědomit. Vše oblíbený. No, zelenina, zelenina ovoce v pěstování v anglický vyvýšený záhony, myslím si, že díky nim získává zase pistování bylinek a zeleniny velkou oblibu, protože i v tom jedno sladký tajemství oni vypadají furt uklizený. Jo. Oni prostě, i když tam je ten bordel, trošku nevyplejete, kejvete hlavou, víte, znáte to, tak my, když jsme měli normální klasické záhony, tak když se jim chvíli nevěnujete, tak to začne vypadat jako nepořádek a už se vám tam prostě nechce, protože to je vlastně jako připomínka toho, že jste zase selhali s tím pěstováním. Zase to nevyšlo, jo? letos zase ne. Zatímco tady to vypadá fakt furt dobře a vlastně se vám do toho pořád chce a když to ještě k tomu uh, jakoby obženete nějakou zase tím latem nebo nějakým nášlapama, a něčím, po čem se dá chodit. Takže se tam jako nebojíte jít, i když je po dešti a víte, že to je v pohodě, že, to, že, tam nebudete nikdy šlapat blátě. Zpříjemníte si to prostě. Teď my k tomu těm klientům dáváme ty lavice, aby měli kam si odložit ten kyblíček s, tím, s těma rukavičkama, že jo, aby se to dobře plelo a tohle. A tyhle drobné detaily vlastně vám z toho udělají událost. A proč si z toho neudělat událost? Jo? Pokud to dám někam, někam do zádu, kde prostě z druhé strany prostě smrdějí sousedovi slepice, prostě a te, tam, te, já tam nebudu chtít jít nikdy prostě a, a dopadne to s těma záhonkama úplně stejně jako ty předešlý roky. Že jo? Takže doporučuji udělat si zpěstování zeleniny fakt jako událost. No, používání vlastně i třeba tady jahůdek, že jo, to, což je jasný, to máme asi všem jasný, ale třeba těch, lesních, tě, těch, měsíčních jalt a tak dále, používání vlastně místo jiných podrostů. Klademe si občas otázky, proč tam dávat břečťan, když tam můžu dát jahody a ty mi tam udělají to samé a ještě k tomu se dají jíst, na rozdíl od toho břečťanu. Takže používání i těch, nedoporučuju břečťan. Mm -mm. uh, takže jako vlastně používání i těch jedlých rostlin do záhonu, myslím si, že je prima. Jo, tady bylinky, všichni máme rádi bylinky, rostou skoro sami. Jo, to je super. To je přesně to, jako jo. jasně, že paní ví, že tam je bazalka pravá. Že jo. Ale není to krásný? Jo, není to krásný, že si to takhle jako. Z osoba, tohle je teda ze, ze zámku Mitrovic, takže to tam ta paní udělala i kvůli turistům, jo. Ale je to ta paní, která by si to udělala určitě i u sebe na zahradě, protože je hrozně pečlivá a, a baví to. Baví to, že, že vlastně v tom má takovýhle jako pořádek hezký. A myslím si, že to je fajn. Prý to jde i na špunty od vína popisovat, což mi přijde, tom tam někdo říkal, teď jsem měl tam nějaký komentovaný prohlídky na tom zámku právě Mitrovice a přišla paní říkala, že na špunty od vína se to taky dobře píše. No tohle je krásný téma, mulčů, můlče, jo. Možná začněme u těch plachetek černých, kdo to znáte, kdo jste něco četli od nás třeba, my jsme velký bojovníci, skoro jako, jako my jsme plachetko teroristi. Prostě jdeme proti plachetkám. Protože to je jeden, to je, to je zlo, to je hnus. Tady jo, ty plachetky černý, které se krejou na ty záhony, to se stalo tak, že v těch devadesátkách, když se otevřely ty hranice a ty se začalo cestovat, já jsem taky v tý 120, 120, s našima, že jo, jel v tý oranžový a ty jsme koukali to Rakousko, a ty to tam vypadalo všechno, tak bylo to jiný, že jo, ty tam byly takový ty různí ty, ty pichlavý berbery, a to všechno barevný, to bylo všechno takový jako podél těch silnic, všechno bylo v těch plachetkách a připadalo nám to hrozně jako uklizení a čistý, protože u nás byl ten bordel, že jo, v těch škarpách a tohle. A bylo strašně snadné uvěřit tomu, že tohle je ta zahradní architektura. Protože my jsme v podstatě co jsme dělali že? na ten západ? Jezdili jsme do uh, nějakých obchodních středisek levných a jezdili jsme po silnicích. Takže jsme viděli tu architekturu, která byla v takovýchto oblastech a my se, začali jsme si myslet, někteří z nás, že to je ta zahradní architektura. A přesně to se začalo v těch 90. na českých zahradách dít. Protože málo kdo měl. Čas a možnost se podívat do soukromí zahrady, že jo, v Rakousku nebo v Německu nebo ne, nebo že v Holandsku, v Dánsku, ne, nikdo. A tudíž se tohle převzalo a to se začalo razit, jako, že, to je, že to je to správně a to je jako velká škoda. Málo kdo taky měl, jako peníze na to, aby uh, tam utrácel za cokoliv jiného, než za tu limču a za tu, za tu zbrzku, že ho, za kterou jsme tam měli co se vezlo, to byly nějaké tyhle ukázky, které nebyly úplně vhodné a začalo se to aplikovat ve velkým. A my dneska, když vytrháváme ty plachetky z těch záhonů, tak pod nima, kdo z vás to kdy dělal, že jo, pod nima je, jsou houby, hniloby, ty kitky nerostou. To, co se tady jako děje, že se nám prostě tímhle způsobem ty uh, trvalky expandují, to, vám to v životě v té plachetce ta, ta, kitka neudělá. A teď ty lidi se ptají, Jak to, že vy to máte takový jako hezký a my to máme furt takový prázdný? No jak to? Že jo? Máte tam prostě všude tu plachtu, tak to je. A teď jako, když už jako se jim ta plachta nelíbí, tak ji ještě zasypou tou vrstvou té kůry, že jo? Tý ohromnou vrstvou té kůry. A myslím si, že v určitý době se ta kůra a vlastně jako frakce, frakce vlastně té kůry, té borky, považovala za to hezký v těch záhonech. Lidi zapomněli na kytky, na podrosty a kdo měl hezčí kůru, ten měl hezčí zahradu, jo? Viděli jste určitě i barvený kůry, ne? Takový ty modrý, červený, jo? To jste všechno viděli. Oblásky, pak přišly oblázky. To byla architektura. Jo, to už byla ale architektura. To už bylo hogofogo. Když vás napadly oblásky, to už bylo hogofogo. Jo? Ale my chceme říct ve své architektuře, že záhony jsou pro rostliny, ne pro kůru a pro oblásky. Jo? A jde to, bude, musí se to plejt, musí se to plejt, ano, musí se to plejt. Pokud nechcete plejt, nedělejte si záhony, ale nejlepší nekupujte si zahradu, jo? to tak jako je. Není. Jo? Takže tohle mi dneska vlastně ukazujeme jako bezúdržbovou zahradu. Kromě toho trávníku teda, bohužel, ten je údržbový. Jo? Ale tohle, po, kdo tady se staral kdy o zahrady, tak tohle za tři, čtyři roky může fungovat při troše jakoby vaší nátury, která nebude úplně strašně jakoby piky na každou někde nějakou věcičku, která zrovna usychá, nebo někde nějaký plevílek. Tak po dvou až třech letech takovýhle záhon bude víceméně bez údržby. Dvakrát do roka stříhnout, jinak to bude fungovat poměrně dobře. No, to to, je, to snad tady dávám kvůli těm trpaslíkům, jo, že, že se dá vybavit ta zahrada, já mám umění rád, ta, ta zahrada se dá vybavit i poměrně jako byt hezkýma věcma, ale zase to je docela drsný tohle. <laughs> Musíte k ním mít vztah a musí ve vás vyvolávat nějaký pozitivní pocity, což třeba tady úplně nevím, <laughs> ale dostal jsem tu fotku, tak ji, tam, tak ji tam dávám. My jsme, jinak to bych vás možná pozval, my máme uh, Flera Gallery, což je, což je já jsem prostě chtěl lidské umění do zahra dostávat, tak jsem. Měl to štěstí, že jsem potkal Michala Trbáka, což je výborný sochař, a s ním jsem dal dohromady Flera Galery, která zastupuje 50 dneska zhruba českých sochařů a děláme jim různé happeningy, různé výstavy. Takže teď v Českých budovicích když budete chtít, tak celý léto vlastně v ulicích Českých Budějovic vystavujeme sochy od spousty českých sochařů. Fakt jako je to moc hezký. A není to jenom v Českých Budějovicích, je to i na Lipně a v Hluboký a všude možně. Umění ve městě .cz, tam toho najdete víc, že vás to bude zajímat. A Flera Galery máme normální stránky, Facebooky a je to o tom, že chceme jako mladým, ne úplně známým suchařům, že tam nemáme ty zoubky, ale spíš tam máme mladí lidi, kteří vyjdou ze školy a ještě si s tím nevědí úplně rady, co a jak dál. Takže umění máme rádi v zahradách. Jestli znáte nějaký umělce, ať se nám klidně ozvou, rádi si s nimi popovídáme o možnostech realizací. V osvětlení tady nemám náhodou, zase trend dneska a hobby markety jsou plný takových těch různých ledky, ledkových osvětlení, to je samozřejmě strašně levný a jednoduchý, nebo tak strašně levný to není, ale je to jednoduchý si to koupit a nikam to, nikam to švihnout, akorát, že ty letky prostě nemají hezký světlo. Takže já říkám, než ledku, tak radši žádný světlo a doporučuji vám, protože jsem řekl letku, ale nechtěl jsem říct letku, chtěl jsem říct soláre, prosím vás. Takže beru zpátky. Takže v hobby marketech koupíte jenom solární a ty mají špatné světlo. Naopak letky mají dneska krásné světlo. Teplé, už se, už se dají ty letky koupit pěkně s teplým světlem. Akorát, že na letky potřebujete přivést elektřinu. A to samozřejmě už je komplikovanější, protože na to potřebujete elektrikáře. A pokud nejste elektrikáři, tak se do toho sami nepouštějte. Ale pokud máte kruce elektrikáře, tak vám to strašně doporučuju, protože ta, to světlo v té zahradě, zvlášť pánům, který chodí třeba později domů než v 6 hodin, tak tu zahradu aspoň vidíte, jo, když ji platíte. Což není úplně špatný, to jako rádi zainvestují na konec světla. Takže doporučuji se zamyslet i na tuhle formu. Nemusíte toho mít moc, stačí třeba kolikrát osvítit dva, tři stromy pěkný v té zahradě, vypadá to, vypadá to moc dobře. Dekorace to jsou naše lavice. Možná se zaregistrovali. Nám chyběly jako hezký barevní lavice na trhu, tak jsme nechali český truhláře dělat takovýhle krásný modřínový masivní lavice, který jsme švihli do takových jako hezkých jako šik od stínů, který uh, máme pocit, že jsou jako historizující a pěkný. Uh, bohužel se s tou lavicí neumíme dostat pod 15 200 s tím dobrým truhlářem a s tou dopravou a s tím vším, co kolem toho je. Takže nás spoustu lidí na Facebookích osučují, že v obi jí mají asi za šest nebo co. Ta, já to prostě ne, já to nechápu já to fakt nechápu, jak to ty lidi dělají, ale kdybyste chtěli někomu, že my jsme ještě vymysleli takové jako vychytávku, že si do té lavice můžete nechat jako, jako vytetovat nějaký jako texty a takové jako věci, co by vás třeba bavily. Takže kdybyste třeba někomu chtěli udělat někdy radost, tak si myslím, že ty lavice jsou, jsou fakt prima. Lavice.cz, kdyby vás to zajímalo krmítka, super, takovýhle doplňky prostě v zahradách jsou, jsou zábavný a vlastně tím, tím drobným detailem v zahradě jí zobytní. To už jsme si říkali i u těch, předtím u těch lavic, že to, je, že to je prima. No vidíte, to jsem já. A to je, a to je, to je, prosím nás moje jezero jo? a moje zahrada, na které tady sedím a jedno z mála míst, který vypadá docela, docela jako uklizeně. Jo? Jenom abyste věděli. A občas maminka, když za mnou přijde na návštěvu, tak říká, kdyby to tak viděli ty tvoji klienti. A já jsem se na tím teda, na začátku jsem se nad tím pozastavoval. A teď čím dál tím víc si myslím, že, že ta moje zahrada vypadá přesně tak, jak vypadat má. Jo, prostě tam žijou čtyři děti, tři psy. Mám tam ohniště, mám tam všechny ty krásné věci, které jsem vám tady dneska říkal. Ale ano, mám vyšlapaný záhon, protože teda trávník, protože tam prostě mám ty tři psy. A ano, prostě občas se tam válí někde nějaký luk a šípy. Prostě to tak je, to tak tomu nějak patří. A přesně takovýhle zahrady se snažím ukazovat takovou zahradu jsem vám dneska chtěl představit, že takovýmhle způsobem si myslím, že v té zahradě je potřeba žít, uvolnit se bez stresu. Ta zahrada musí být bezpečná pro všechny lidi, kteří tam samozřejmě jsou, ale být, neměli byste z ní mít stres. A pokud máte pocit, že tam někde nějaký stres máte, tak se ptejte sami sebe, co můžete udělat pro to, aby tam ten stres nebyl. Knihu tady můžete moji koupit, když budete chtít v knihkupectví. Tam je ještě daleko víc moudra, než jsem tady dneska řekl. A nebo, a ne, nebo, ne, ne, já si myslím, že, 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 není úplně špatná a je tam takový návod, jak se, na tou, jak zahradou dá přemýšlet. Ta kniha bude za zhruba 14 dní přeložená i do angličtiny, takže pokud si chcete pocvičit angličtinu, tak... Vydalo ji vydavatelství host a uh, malinko jsme na ní pišný. Myslím, že se docela povedlo. Tak, a série Ferdinandovy zahrady, vidíte, jak tady jdu, ty hero, kráčím. Co, takhle mi to připravili, takhle mi to připravili. A to už jsem vám řekl, o čem to, o čem to bude, takže to tady nebudu říkat tomu. To je, to je k tý Flera galerii, to jsou třeba lisohlávky právě krásný, tady prostě Michala Trpáka je v krajině, takovýhle krásní. věci tam jsou. Jestli byste byl tak hodný a připravil byste mi tam ten, ten hnus teda. Jo, teď. Chcete ten hnus vůbec potom vidět? Co? Fakt jo. Tak předtím, než bude hnus... Nohle, až takhle rovnou jdete do plnejch, jo. Já jsem je teda na to chtěl ještě připravit, ale dobře. No, pojďme, pojďme, jo? Pojďme. Nebojme se toho, pojďme do toho, jo? Takže. A tohle jsou příspěvky, které dostávám na ty facebooky. Vybral jsem jich pár a byla jsem to tak, aby vám nebylo úplně špatně. Lemovky, tvary záhonů, bacha na to, to se prostě děje, to se prostě děje. Vidíte tady tohle třeba, tohle je úplný úlet, jo? Tohle, co se tady jako dělo, to vůbec jako nechápu. No. Jo. Znáte to všichni, to znáte? A jsme u toho, jo? Barevný, vidíte to? To je mazec, no. Jo, ale jako proč? Jo, proč? Tohle, Uh, jo, to už není takový strašný mazec, ale je to velký mazec, protože tady jsou prostě strašné množství matrošů jo, vedle sebe, kteří tam vůbec jako k sobě neseděli, nepatřili. Dalo, tady jsou ještě dlaždičky potom. Prostě hrozný mazec venku, který byl v podstatě bez koncepce. To je to, je to, co, to, je to co, tady bolelo na té zahradě. Jo. Žádná koncepce. Práce s uměním v zahradě. Není to smutný? Je to smutný, co? Jezírko. Hele, jezírko první. Jezírko číslo jedna v zahradě. No, to je zahrada, co? Jo. Ale přitom, přitom nebavme se o tom baráku, ten už se vyved. Ale co je průšvih, je to, že se tady nemyslelo na to, aby tady třeba byla opravdu úplně nějaký jenom 50 cm někde záhoneček, v kterém něco bude, něco to poroste, nějak to celý nejlepší, kdyby to všechno zarostlo, tohle, že opravdu. Ale prostě nějakou jako zeleně, já to chápu, že to vyndávání toho míčku, kdo hrajete tenis té zeleně, že to asi je fakt jako oprus, jo, ale tady musí být teda v opravdu v létě dobře. Jako jo. No, klasika. Tady možná jste si všimli, že jsem ještě dneska nemluvil o tujích, což je oblíbená, oblíbený téma. Já bych chtěl říct, že na obranu tují, na obranu tují, jo, že si každý bere do pusy. A že ty chuděry, ty chuděry nemají v podstatě žádnou alternativu, která by byla tak levná, tak rychle rostla a tak rychle udělala tu, tu clonu. Tudíž je strašně těžký vysvětlit někomu, kdo tohle chce, aby si to nekupoval. Jo? Je to opravdu, jako hledáme, furt hledáme argumenty, proč, jak to vysvětlit lidem, aby do toho nechodili, ale ta cena prostě s tím vším dohromady, tam prostě s tím, že se chcete rychle odsunit od toho souseda, tak ta tam prostě nemá vedle toho precedence. Jo? My dneska nabízíme vedle toho, Bob, bobkovišně ne, ty vymrzají, beru zpátky, ty fakt ne, ale ptačí zoby, ligustrum vulgáre, který je vlastně polostál, polo, polooparavej, má takový ty drobní lístečky, vypadá to trošku jako buxus, ale má dost hustý větvový, když ho dobře zapistujete, takže i přes tu zimu opravdu jakoby hezky drží. Je to vlastně strašně jednoduchá primitivní dřevina, která ale těm českým zahradám fakt sluší a je to, je to moc alternativa za, za teratuje, kdybyste chtěli někomu poradit. Habry, který všichni milujeme, tak bohužel se o nich často mluví, jako že si držej to listí přes tu zimu. To není úplně pravda. Kdo ho máte, tak víte, že ne. Jo, do něj a prostě nedrží. Takže ten argument, to je v pohodě, Habr drží listí, to bude furt na vás nikdo nebude vidět, není to pravda, bude. Takže, takže, takže ligustrum si myslím, že je v pořádku. No, tady to je právě taková ta snaha o příliš moc těch pojint. Moc pojint prostě. Uh, sice teda pěkný polstry, ale jo. No, vidíte to. Takovýhle zahrady dostáváme do přeměn, jo? to uvidíte. To je něco uvidíte občas. No. Chtěli jste to vy? Já jsem se ptal. Jo? Podívejte se, pruhovaný, jo? pruhovaný. Jo? To je známka už jako designu. Podívejte se, a tohle je hustý. Jako jo. To je to často, všímejte si zeleně, kterou si dávají lidi před restaurace. To je úlet. Jako oni se tím chtějí prezentovat, chtějí tam dostat lidi. A oni tam dají tohle. Prostě to je úplný úlet. Jo. Tam, kdyby prostě dali nějak... Jo, počkejte, tam je konopí. Vidíte tu konopí tady? To se... A druhý? To se to se vůbec nedivím, jo, tak to je teda docela zvláštní, jo, tak vidíte, tak to dostává druhý rozměr, v tom případě to zase tak špatný záhonek není. Ale chci jenom říct, že, že, kdyby tam dali prostě úplně jednoduchý nějaký křák, nějakou, nějaký šeřík třeba, trošku rozlámaný, do takovýhle, ne do takového, ale do trošku jiného ketináče, tak si jim udělají daleko víc muziky, než s takovýmhle, takovýmhle chuděrou, jo. No, to je zase. To je prostě, no jasně, znáte to tam. Jo, no, no, To, je, to, je, jako opravdu to se dalo řešit tak jednoduchým způsobem celý, jo? Úplně jiným. Tohle je hustý, ne? To je jako, to je u mě, to je u mě vítěz, jo. To je u mě vítěz, tohle, jo. Hele, a co tady nahoře? Koukejte. Všichni víte, co to je, ne? Ta barva, co? No, tohle. Hele, a ještě možná s těma keřema a s těma rostlinama, to není tak těžký, jako s kamenama, jo? Když si lidi koupí takovýhle kámen, za který dají třeba jako 70 litrů a dalších 20 litrů za to, že jim to tam někdo jako dá, tak vysvětlit tím, že tenhle ten kámen fakt v té zahradě nebude. To je strašně těžký, strašně těžký. Pro boha, co takovýhle kámen dělá v české zahradě. Chápete to? Chápete to? Proč si to ty lidi nedají nikam do nějakého jako interiéru, nikam já nevím do obýváku, by to bylo fakt drsný, teda, jo? Ale, Nevím jak, ale, ale proč tohle do české zahrady, já to fakt nechápu. Pokud nejsem fakt milovník minerálů, prostě, který si chce jako užít to, že si přivezl z Indie prostě kámen. Já tomuhle nerozumím. Tady samozřejmě nerozumím daleko více věcem, ale jako <tým> kámen je ostrej. A tohle, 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 přátelé, je realita českých upravených zahrad. Takže srdce plesá, když se dostanete na tu neupravenou, kde je sad, včely, krmítka ptačí, krmelec, starý rozlámaný dřevěný plot, to je nádhera. Jo? To je česká zahrada. A tohle, Jo? Hustý. Vojáci v řadě. Hustě. Jo, tak to je samozřejmě moje oblíbená expozice asi před pěti lety na, na, na for Garden. To je samozřejmě všechno beton, přátelé. Jo, Nejmenovaná firma, to je všechno beton. Proč? Proč to není dřevo? Chápete to? Proč? To je jako kdyby se dělalo dřevěný beton. Tyhle. No já vím. A tak tam nepatří. V tom případě. Jo. Jako hrajete nakonec komedii sama ze sebou. Jako vy, si, vy budete chodit kolem toho a budete jako sama sebe přesvědčovat o tom, že to je dřevo? Jo, nebo, nebo, si, nebo si, po flašce vína začnete myslet, že to je dřevo? Jo? Ne, to, ne já to říkám, jako, že ty lidi fakt hrajou komedie sami ze sebou, úplně stejně jako nějaký umělý zelený prostě břeččaný, kdy Vy, vy děláte nakonec komedie sami ze sebe. Jo? To, to není nic jiného. Jako dobrý, jako když barandov ty barandov tyho, tohle se nakoupí, tak chápu, jo, ale umělé živé ploty. To je terno. Jo? To ty, je. Ty, ty měli určitě plno na tom stánku, se vsaďte. No, jsou tady ty porcí. A, ta, a teď vidíte ve světle toho, co jsem vám ukázoval, že jsou docela sympatický. Že nejsou tak špatný. No, vidíte to. <laughs> na hambu. No, vidíte zase. Myslíte, že to je dřevo? Zapomeňte. No. Mimochodem, tady, tady u téhle tady fotky, protože už za chvíli budu končit, abyste měli ten prostor. Tady, tady u téhle fotky uh, je potřeba říct jednu věc. Jo. A možná takovou jako radu, pokud budete projektovat sobě zahradu nebo nějakou jinou. Uh, my si myslíme ve Fleře, že zahrada by neměla mít moc uh, těch point. Jo, že by tam měla být jedna. Že byste neměli strhávat vlastně pozornost lidí, kteří v té zahradě žijou, na spoustu různých směrů, a že byste se měli zaměřit na. jako jeden zásadní příběh, který, který tu zahradu chcete říct. Protože jedině tak v té zahradě můžete zažít klid. Když si představíte zahradu, která má, kterou třeba celou ladíte do nějakých jako fialovo-bílejch odstínů a jednoduchých struktur a najednou tam někde bude nějaký záhon s červenýma růžema, tak vy, to, vy nic jiného než ty červený růže nebudete vnímat. Ty vás prostě strhnou. Úplně stejně jako tady, přestože Tady je ta nádhera. Tady všude je ta nádhera, přátelé. Tady je, ten český, tady je, ta česká zahrada kolem. A tímhle s tím se nikdo rozhodl to úplně pohřbít. Nic. Žádný sad. Žádná prostě tady stará stodola. Prostě tady bude tohle. No, kežby. To je snad jediný, čím by se to dalo nějakým způsobem obhájit. To už tady bylo. No, tady, tady je to v praxi. Bostří co? Přitom, přitom jako kombinace břečtěnů a přísavníků by to jako za tři roky dala, jo? Chtělo by to prostě trošku, umělohmotný dřevěný ploty. Všichni víme, kam to, kam to spěje. Že? Jo? Samozřejmě je to praktický. To je, já to vím, že to je praktický, že se o to ty lidi nesmí, nemusí nikdy starat. Ale proč si teda ty ploty neudělají, já nevím, z kovu? Jo? Proč, proč jdou do, do tohohle? Cena. Chápu. Ten kov? Musíte si počkat. Musí si člověk víc počkat. Asi. Já, já, věřím tomu. No. Ale jako žít, žít bych v tomhle nechtěl. Jo? To bych si počkal na ten plot radši další dva roky. No. Možná je to choroba samozřejmě z povolání, ale uh, vůbec, co se týká oplocení, tak to je, na to by se dala dělat celá jedna přednáška, jo? protože vy tím oplocením opravdu vytváříte atmosféru toho místa, toho města. Vy, vy, vy jste schopni tam ovlivnit to, jak to tam bude, bude působit uh, jako celek. A tím, že tam vyšvihnete tohle, tak, uh, tak tomu fakt jako nepomůžete. Jo? Nepomůžete. Já vím, nejsou na, to, nejsou na to, regulace. My jsme, hele, my jsme dělali teď jedno natáčení v Baťovském zlíně, kde nad náma v podstatě stojí památkáři, který mají nějaké jako předpisy, které chtějí jako od lidí, aby dodržovali. Ale už to, nikdo, už to nikdo nehlídá. Nikdo těm lidem nedá prachy na to, aby to tak udělali, což je, což je mimochodem druhá věc. Jo? Protože samozřejmě, že udržet tam nějaký zlínský baťovák stojí peníze. A když se město, kterému záleží na tom, aby to tam bylo pěkný, tak těm lidem pomůžu finančně, když mi na tom záleží jako na památce. Ne, že jsou tam lidi, kteří jsou rádi, že mají na to pení a mají řešit to, že mají mít ze super krásného dřeva rámy u voken a podobně. Jo? To samozřejmě je věc druhá. Jo? Ale tohle, jako já, kdybych dělal jakýkoliv urbanismus i třeba nový zástavby satelitního města, tak musím říct, že takovýhle ploty bych zakázal a zkusil bych najít samozřejmě alternativu pro ty lidi, která nebude o moc dražší nebo bude stejně podobně drahá, ale která bude fungovat. A nabídnul bych jim těm lidem. To by měli dělat města jako urbanisti. Jo? No, tak tady, to je klasika. Podívejte se na tu nádheru, kterou ty lidi mají kam se mohli koukat, ale místo toho koukají do tohohle a tohle jim strhává tu pozornost. To jsme, o tom jsme už mluvili dost. No, to je ostrý. To je ostrý. To je ostrý. o tom jsme už taky mluvili, to vidíme všude. Tohle, hele, ale jo. Ale ještě se na to koukejte chvíli, jo. To je tak strašný, že to je hezký. Ten, tenhle člověk už to měl fakt promyšlený. Já, já přesně jsem stejně zareagoval, když jsem to viděl. Ale tady už to je normálně záměr. Tady už je to za ten člověk to chtěl a ch, tam, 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 už je toho tolik všeho, že už to snad začíná, to je tak bizar, že to na tak jde. No, já myslím, že jsem, jo, tohle je hustý, taky ne, tenhle jsem moment. Jo, jako, jo, jo, jo. Využití vlastně opěrný zítky. Je ostrý. Samozřejmě fontánky všeho druhu, znáte. Uh, já myslím, že já myslím, že tady, já myslím, že tady, tady jako jsem měl skončit a tady skončím. Uh, já vám moc děkuji za pozornost teď možná přijdu ty dotazy. Moc vám děkuji za pozornost. Uh, pokud budete se tady stydět, se ptát, tak, si, tak, mi klidně napište do ateliéru Flera, ateliérzavináčflera.cz, když budete chtít něco k tomu ještě říct dalšího. Můžeme i takhle diskutovat nějak dál. Odpovídám tak do 14 dnů. Holky zuba. <laughs> Takže to klidně udělejte. Jinak teda, uh, Garden Shit, jestli budete mít chuť sdílet, nebo náš naš, naš Facebook Flerácký, budeme rádi, když budete sledovat, když nám tam občas něco napíšete, nebo něco s náma, třeba nějaké svoje myšlenky, budete sdílet. Uh, a vůbec jsem rád, že jste přišli a že jste měli chuť to všechno poslouchat. Takže děkuji moc. Děkuji. Díky moc. Díky moc, Ferdinande. Děkuji. Um. Já předpokládám, že asi budete mít hodně dotazů, že asi ani, ani já ten dotaz, co jsem měl, nebudu pokládat, abych asi nezdržoval. Jenom říkám, máme tady mikrofon, do kterého prosím, vždycky mluvte, aby to slyšeli i na tom internetu. A uh, náš Marek vám ho rád hodí. Stačí ho chytit. Ale uh, jestli teda teďka nevidím les rukou, tak uh, já se přece jenom možná Ferdinanda zeptám, protože jsme tady, že jo, i pod tou střechou toho města, tak se musím zeptat, jak vnímá jako tu krajinu v Praze, protože ne každý má zahradu, tak vlastně parky městský tvoří, že jo, ten základ té městské krajiny, respektive zahrady. Tak jakým způsobem třeba sledujete ty trendy, které v Praze jsou? Já třeba musím za město říct, že Stromovka se velice povedla jako rekonstrukce, ale samozřejmě máme tady hnedka za domem Karlovo náměstí, který teprve čeká tak jak třeba sledujete vlastně ty trendy i jako v parkových úpravách ve městech, jestli můžeme odskočit od toho soukromého Určitě. zahradníčka. Nás to, nás to, nás to, zajímá každopádně a musím říct, že tím, že jsme začali vlastně se zahrádkama a jako s tím privátním sektorem, tak máme možná trošku jiný, nebo určitě máme trošku jiný pohled na věc, než mají třeba architekti urbanisti, kteří od začátku dělají město. Pro mě, pro mě ten člověk bude vždycky zásadní, ten začátek, a je pro mě hrozně důležitý, aby ten, ten každý jeden člověk, který do toho parku přijde, tak, tak to tam jako zažil. A bylo to pro něj, byla to pro něj prostě příjemná chvilka. Stromovka naprosto souhlasím, mám ji strašně rád. Ta je přesně tak jako uvolněně a jednoduše krásná. A myslím si, že třeba stromovka nemá, nemá, jako ve světě precedence. Já jsem byl nedávno v New Yorku, kde jsem uh, hledal parky a v podstatě jsem tam nenašel nic, co by se dalo jako, jako malinko srovnávat se stromovkou. Jako Central Park prostě těží z nějaký svý uh, jakože minulosti, ale spíš protože tam nic jiného pořádně zeleného není. A to, co máme ve stromovce, to, co máme v Praze, jako je stromovka, jako je, jako je, jako je Petřín, prostě rýgráče, všechno tohle, to si myslím si, že Praha je jako nastavená po stránce zeleně perfektně. Co se týká plánování, tak my, my, v této chvíli soutěžíme park na Žižkově, Žižkovo náměstí, se jmenuje, který je takový malinký, navazuje na umprumku, střední uměleckou průmyslovou školu tam. A přišli jsme s konceptem, který byl vlastně pro teenagery, který měl být pro teenagery, ale ne zase takový to, co se dělá, jakože úrampa a tak, ale opravdu jsme se zamysleli nad tím, co ten teenager, který přijde z té školy v tom parku chce dělat, že tam se fakt si chce někde úplně v klídku jako lehnout, možná si dá to cigárko, jako, ale to je realita, jo? Jako, říkat si, že ne, to, to není pravda, ale musí to samozřejmě být takový, aby to fungovalo pro všechny, aby to nikoho neobtěžovalo. Chce si tam dát třeba tu kafičko, prostě cokoliv, chce se tam združovat v menších nebo větších partách. Tím, že to je střední uměleckou průmyslová škola, tak jsme tam udělali prostor, kde si můžou vystavovat třeba nějaký díla ty lidi a tak dále, třeba s profesorama klauzury tam dělat a tak dále, aby to byl víc jako jejich park. A musím říct, že se to setkalo docela napůl značením, napůl s překvapením, protože se parky většině dělají v Praze pro buď to mámy s malýma dětma, anebo důchodce. A Mám pocit, že takový ten jako prout pro ty lidi, kteří jako jsou i aktivně samozřejmě kromě těle, těch dvou skupin, které v parcích hodně jsou, tak se moc jako neděje. To znamená, že si myslím, že se nemyslí na určitou skupinu lidí, na kterou by se mělo myslet. To je to je jedna věc. A pak si myslím, že velký problém, kdo máte možnost, a já to tady řeknu, protože, protože si myslím, že čím víc lidí to bude vědět tím líp. Mluvit třeba s někým na těch úřadech tak tam je jeden velký problém a to je ten, že ty potížisti v uvozovkách, protože ty lidi mají často pravdu, ale ty lidi, kteří mají čas na to, aby chodili a stěžovali si na něco na té na městské části, tak totálně ty úředníky zaměstnávají. Takže my jsme, my jsme tam řešili, my tam řešíme park, který má sloužit jako desítkám tisíc lidí, a do toho, na jednom z těch prvních jednání, který jsem tam byl, tak najednou tam začaly ty zastupitelé opravdu vindovat věci typu, ale pan Vomáčka má problém s tím, že prostě se tady nezbírají ty hovínka po těch psech. A paní Mrázová si myslí, že v kostičce se špatně chodí v podpatkách. Já jsem si nejdřív myslel, že si dělají srandu ty lidi, že my tam vytváříme něco pro opravdu velké množství lidí, co má fungovat. A ty lidi opravdu mentálně byli zaměstnaný pár lidma, kteří měli čas na to tam psát. V tomhle vidím jako obrovský problém. Obrovský, jo? protože já potřebuju na těch úřadech mít lidi, kteří mají nadhled a kteří se nebudou. A já, já to neskazuju, že jsou to maličkosti. Já vím, že každý má nějaký problémy. Ale ten, kdo o tom rozhodl, Hoduje, tak musí vědět, že musí, být, musí zůstat nad tím a musí zůstat nestraný. A tohle, tohle si myslím, že chybí, a proto se tak málo děje. Mohlo by se dít daleko víc, jo ale lidi se bojí, A ještě k tomu, když to volební období krátký, takže každý se bojí jako trošičku do něčeho jít. Je to, je to, moc, je to moc politizovaný, tím, to, tím skončím. Je to moc politizovaný, pražská zeleně. Já to, já to musím potvrdit. Já musím říct, že dostáváme málo pozitivní zpětný vazby, když to tak jako shrnu. My spíš nám hmm. vždycky tu negativní a to pozitivní tak jako vždycky vyšumí, tak potom člověk občas ztrácí tu motivaci. No. Takže jako... Asi bych to taky potvrdil, že se spíš a... opakují ty stěžovatele. No, ale tak, hele, my jsme, dneska, my jsme normálně dneska se zrovna dozvěděli, že jsme vyhráli, holky to ještě ani nevědí, že jsme vyhráli urbanismus Harach Budeme dělat jako flera nový urbanismus Harachova. Jo? I kdo z vás tam byl v posledních pár letech, tak ví, že to je velký úkol. Harachov dneska vypadá tak, že ze všech stran na vás prostě jako vyskakují prostě různé billboardy, různé prostě barevné, svítící, signální, prostě různé nápisy. A vy z toho máte udělat kultivované město. Oni nám dali zadání těch krásných jako rakouských, švýcarských, horských středisk, že tam to chtějí dostat. To je úkol. To je úkol. A hlavně tam ty srazy a ty schůzky s těma všema majitelama těch obchodů a toho všeho, aby všichni měli vůli si něco udělat. To bude zajímavé. Ale už to, že vůbec do tohoto město šlo, že ho to zajímá, mi připadá fantastický. To je, to je svatá pravda, no. to je super. Já možná teďka se zeptám, jestli teda někdo má nějaký dotaz, protože mám pocit, že jste na to byli nabuzený a teďka ano, výborně, skvělý. Tak jo. Uh, mě by zajímala věc uh, týkající se uh, spíš realizace třeba. Já teďka mám vybraný ateliér, který by mi měl udělat uh, zahradu, ale navrhne ji. A jak mám poznat, že firma, která mi potom má zrealizovat, je třeba kvalitní? Protože já tomu nerozumím, jsem antitalent na, uh, na zahradničení. Tak co s tím? No... Já bych asi požádal tu realizační firmu o to, aby mě vzala na dvě až tři realizace úspěšný, který má za sebou. Pokud se bude cukat, tak, je, tak něco není v pořádku. Mm -hmm. Já bych chtěl tři kontakty na lidi, kterým realizovala zahradu. A já jsem udělal to samý, když jsem si dělal přístavbu svého domu. A jsem za to do dneška strašně rád, že jsem to udělal, protože jsem opravdu se rozhodl jinak už po první zkuste. Takže doporučuju tohle udělat, protože uvidíte, jestli se ty lidi starali. Tam je strašně důležité to lidský hledisko první. Když vám ten člověk nesedne od začátku, to platí z dodávku čehokoliv, když vám nesedne od začátku cítíte, že tam něco není dobře na té lidské rovině, tak prostě od toho jít a radši si počkat. No. Takže chtěl bych vidět realizace a popovídat si s lidmi. Je to, no. to dobré třeba řešit jakoby komplexně celou tu zahradu od jedné firmy nebo řešit subdodávky. No, uh, to záleží na, na tom, jaký máte budget. <laughs> Dobře, řekněme, že na to mám. V tom případě je lepší to dělat komplexně. Pro vás rozhodně pohodlnější. Chtěl bych po architektovi, který to navrhnul, aby mi to pohlídal, aby v podstatě on byl tím supervizorem, který tam jednou týdně chodí a pohlídáme, že to všechno dobře dopadne, to bych určitě chtěl. A ideální stav jako komplexně je samozřejmě normální stav, že ta zahradnická firma si potom na ty kamenické nebo nějaký truháský práce hodí nějakou marži, kterou si zaslouží, protože vám to skoordinuje. Akorát je dobrý, když je transparentní ta marže, aby se to věděl, abyste nebyl rozladěný z toho, že jste si to mohl pořídit levněji a tak dále. Takže dobrý je, když ta firma od začátku s váma jede transparentně a všechny tyhle marže jsou, jsou vidět a jsou evidentní. OK, děkuji. Není za co. Super. Tady byl někdo, ještě jsem viděl další dotaz tam, ale výborně. Tak, to je dobrý, ta bedna. Si můžete házet. No jasně, já to věděl. Tak jo, takhle jo, se o tom mluví. Dobře tak mě by zajímalo, jestli při navrhování konkrétních druhů do těch zahradních úprav zohledňujete i to, jaký biotopy se nacházejí v okolí těch zahrad a jestli třeba, aby se tam potom ty druhy třeba nějakým invazním způsobem nerozšiřovaly, jako třeba nějaký ty prunusy okrasní nebo fagusy, to mají poměrně Často se jim to stává. Máte, máte pravdu, snažíme se, snažíme se. V tom městském prostředí jako takovém jsme asi nepozornější. Tam, tam jdeme opravdu do toho, co víme, že nám tam bude prosperovat a že tam dobře půjde. Takže popravdě prostě vlastně nějaký břízy a tak dále, fakt se toho nebojíme v tom městě, protože víme, že to tam přežije to městské prostředí jako dobře. V momentu, kdy se dostaneme, ale třeba jsme dělali na horský kvildě, nebo když se dostaneme jako blíž krajině, která víme, že je fakt jako panenská, tak si na to dostou dáváme velký obacha. I když tam v té chvíli třeba ne, ne na té kvildě, tam, tam, samozřejmě je i institut, který to hlídá, ale i když tam není a jsme v té krajině, tak opravdu ono se i vyplácí vlastně sledovat kolem, co roste, co tam dobře prosperuje, což je pravda, že často může být i invazivní druh, na, jako odpověď na vaši otázku. E, jako, nechci zaplevelit každopádně oblast něčím, co tam absolutně nepatří a není, ale neříkám, že, protože třeba akát je invazivní de facto všude a není domácí u nás nikde. Ale to neznamená, že bych nevysadil akát. Protože když mám zahradu, kde vím, že nic jiného než ten akát mi tam dobře nepojede a tohle mi tam neudělá a všude kolem je spoustu akátů, tak ho tam klidně dám. Asi tak. A myslíte, že by byla možná nějaká regulace tady toho vysazování, třeba, třeba ne zemna u těch soukromých zahrad, ale třeba u těch parků, jakožto veřejného prostoru? Myslím si, že pokud tam nad tím je inteligentní člověk, který, pro kterého to je téma a pro kterého jako, to bude zajímat, tak ten tu regulaci v podstatě vyhlásí on sám. Je, začíná a končí to na tom, na tom jedném člověkovi, na tom životním prostředí, který si řekne, že to pro něj je důležitý. A myslím si, že by to bylo správně. Myslím si, že by to bylo rozhodně správně. Já, já si jako nemyslím, že máme úplně jako velký problém v České republice, protože na to nejsem specialista, na, na invazivní druhy, ale mám kolegy, která na to specialista je. A dělali jsme velký projekt na Zanzibaru, kam jsem si sebou bral v Africe, kde, kde, to bylo velikánský téma. Velikánský téma. A my jsme ten projekt tenkrát vyhráli díky tomu, že jsme právě řekli, že do toho nepůjdeme, do těch invazivních druhů, a že, že tam ne, nebudou znova ty Hilton-style hotely, ale že to bude prostě ten trů prostě Zanzibar, africké africká zeleň. A musím říct, že jak nám to všichni odkejvali, tak postupem času, kdy tam ten klient chtěl ty palmy a to všechno, co prostě začín tam vlastně ty lidi do té exotiky jezdějí, tak jsme, tak jsme couvli částečně ze své představy, protože ten klient tam byl jasně, jasně definovaný a to, co jsme mu na začátku nabízeli, že to, že to postavíme fakt na stávající zelení, tak, tak prostě nakonec se nesetkalo úplně s jeho jako představou marketingu a už to bylo celý tak rozjetý, že my jsme... Ani to, ani to nebylo na to, aby jsme to úplně stopli, ale občas tam nějaký kompromis v tom smyslu jako, jako nastává. No. Dobře, díky. Díky. Ještě někde nějaký další dotaz? Eventuálně... Tamhle, Bacha kafe. No. Máme zahradu ve svahu, docela velkým. Co se tam dá dělat své pomoci, aby to fungovalo? Bez toho, Sánkluvat. že bych tam byl bagrem. Jako. Máte částí zahrady, která by byla už obytná? která funguje, která není ve svahu, nebo je to jediná vaše zahrada? Máme ohýnek ve svahu, no. Jo, máte ohýnek ve svahu. Uh, je, je, to všechno hrozně nákladné ve svahu něco udělat tak, aby to byly další terásky a další možnosti v tom svahu být. Takže já pokud mám aspoň nějakou část zahrady, takhle, v první řadě je potřeba přijmout zahradu takovou, jakou ji mám. To znamená, koupil jsem si zahradu ve svahu, je to zahrada ve svahu, která má spoustu svých výhod a specifik co se týká pohledů, co se týká nějaký dynamiky, je, je, skvělá. Ale jakmile si tam chci začít vytvářet někde nějaké roviny, tak to stojí samozřejmě peníze a spoustu energie, protože já jdu proti té zahradě. Jo? já jdu proti topografii, kterou jsem si pořídil a bude to ty peníze stát. Pokud jste šikovnej, umíte to s kamenem, nebo nevím, jestli ta zahrada je v nějakém jako moderním stylu, nebo jestli to je někde chalupa, nebo... No je to u Petří na, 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 hřebenkách. Na hřebenkách? No. Tam máte krásný výhled, ne? Jako, jako takový. Já teď, já, já třeba, když řeknete na hřebenkách, který, který znám, já bych si určitě udělal nějaký relativně pohodlný schodiště, u zahradnický, zahradní v terénu, kterým bych se dostal nahoru, abych ten výhled měl ještě hezčí. Vohýnek, jestli máte děti, budete mít děti skluzavku do svahu, super věc, někde něco si vyšplhat, prostě žádný trávník, celý to vosázet prostě něčím, co tam dobře půjde, abych tam nemusel, pokud možno za ty dva roky moc plejit. a asi bych rezignoval na rovinu a na trávník jo, v takovéhle chvíli, samozřejmě. Ale postupem času si můžete tu terasu udělat na bylinky, tu na nějakou na zeleninu. To, to všechno jde, ale postupně, a fakt to záleží na míře vaší, vaší eh, pracovitosti a zručnosti. Můžete si tam samozřejmě udělat jednu terasu za druhou a jako jde to. Nebo vinice na hřebenkách, Kdy dobrý. A ještě jsem se chtěl zeptat, při té rekonstrukci, jestli jste měl. Eh, zkušenost, že se vykopávali ze zahrady různý jakoby, části domů nebo eh, dekorace jakoby, z toho baráku. Jo, něco jako hezkýho, kdyby se tam našlo. No, no většinou spíš vošklivý se nacházejí. No. Teda. <laughs> jako dráty a Třeba, když jsme dělali na Praze 13 eh, jedné rekonstrukci jednoho parku, tak jsme našli traktor. <laughs> Celý. Fakt. Nevím, možná se ho tam někdo schoval těsně před 89. A tak pro něj nedojel. Je, Jež nad váma, tak, nebo pod váma. Jo. Dobrý den, Pavlína. Já bych se ráda zeptala, jak se díváte na oddělování pozemků, třeba jestli všude teda ty buky třeba, nebo spíš nějaký dřevěný plot, stromy. Uh. Hrozně moc to záleží samozřejmě na tom, kde jsem, to, to vám řeknu takhle. Pokud tam mám souseda, s kterým se nechci vidět a který, který pro mě je v nějakým způsobem rušení mýho klidu, tak vždycky rychlejc a jednodušejc funguje nějaký typ stěny, zástěny, který si třeba předsadím. To znamená třeba my většinou na terasách neváháme pokud tam je vůle i ze strany toho uh, souseda, tak třeba opravdu udělat nějakou, nějaký paravánek nebo nějakou zeď. Já třeba to, že jsem si udělal k tomu svým biotopu uh, normálně cihlovou zeď, tak jsem za tu, za tu, investici strašně rád. Dneska je porostla, ale moje děti tam furt ječí, piště a myslím, že bych zdaleka neměl tak dobrý vztah se a kdybych ji tam neudělal. Jo. Takže jako myslím si, že stěna zeď není vůbec jako ostuda zahrady, tam, kde má smysl. Nebál bych se si položit otázku, kde na tom pozemku potřebuji opravdu jako pěknou clonu, opravdu dobrou, funkční, tam se rozhodnout podle toho, jaký matroš se mi hodí k baráku nebo do té čtvrtě, tak tam se rozhodnout, do čeho půjdu. A pak třeba zbytek té zahrady opravdu udělat jenom tím uh, drátěným jednoduchým plativovým plotem, který podle mého názoru je třeba skvělá varianta. Jo? Jako než vymýšlet někde nějaký takový ty zvláštní jako tahokovový věcičky, nechápu to. Prostě plativo je skvělý, dá se na něj pustit uh, třeba Lonicera Henry, která je stále zelená, relativně vejštěra, ale je. Uh, dá, se, dá se tam pracovat jako zlečím, s čím si pomůžu té a je to nějakým hodným živým plotem. Uh, takže hrozně jako záleží, ale tam, kde potřebujete 100% clonu, tak a je tam ta možnost, tak bych se nebál, buď to nějaký dřevěný, nebo kamenný, nebo cihlový, nebo betonový stěny. Díky. Díky, tam nahoře byl dotaz, jsem viděl úplně, úplně tam nahoře. Jo. To nehodíte, jo. <laughs> prosím, prosím, mluvte do mikrofonu, určitě. Děkuji. No, se online kouká na vás 100 000 lidí, ale buďte v klidu. Jo? Teď jsem se strašně sklidnila. Budeme zakládat zahradu, která je na poměrně velký louce a není tam jediný strom. Jak velký riziko je investovat do něčeho už vzrostlejšího, když ten náš budget není velký, ale něco by se tam asi hodilo? Uh -huh. uh, obecně platí, že čím vzrostlejší strom budete sázet, tím pomalej poroste. To znamená, že pokud máte čas, tak radši sázejte stromy, které budou takový ty 12, 14, 14, 16 obvod kmínku, to je ten obvod kmínku vlastně ve výšce 80 cm, nebo kolik, 80, že? Tak takovouhle velikost si myslím, že ta je v pohodě, ten, ten strom si tam líp zvykne. Pokud byste chtěli opravdu velký strom, to znamená už opravdu po 30, 35, už fakt stromy, které budou mít 4, 5, 6 metrů, už budou krásně rozvětvený a tohle, tak to riziko je tam docela vysoký na takhle otevřeném pozemku, jak říkáte, nevím, jak moc je otevřený, jestli to je trošku kotlinka, jestli tam hodně fouká, málo fouká. Hodně fouká. Byl bych opatrný a asi bych, když říkáte ještě k tomu, že je velký, tak bych radši investoval do více malých stromů, který bych dal do nějakých jako remísků. Je docela vtipný kombinovat i velikosti. Jo? To znamená, že si řeknu, udělám si někde nějaký, já nevím, javorový prostě hájek, který mě tam třeba zajímá a třeba tam dát tři různé velikosti. Působí to daleko organičtěji, daleko příjemněji, než když nasázíte všechny stromy stejný. A asi bych šel do menšího a pokud si chcete udělat radost třeba někde u domu nebo u chalupy nebo co to je, tak tam si třeba ten jeden velký dejte. Aby, aby tam byl vedle toho domu, aby byl dobře vidět. Udějte si radost, ale do toho pozemku bych šel radši do menších. Děkuju. Ano, se stalo. Dobrý večer. Dobrý večer. Alena. Já mám v Frnirán jednu takovou záležitost. Máme terasu tři a půl širokou a 10 metrů dlouhou. Klasická nodle. První patře modřany. Krásný výhled. A já už tak dva roky přemýšlím, aby to bylo nějak, aby se měla svou radost a tak dále, nějaké bylinky a pořád se mi to nějak nedaří. A navíc máme souseda, který má tu samou terasu a oddělený jsme jenom tak metr a půl a takovou zídečkou. A mm. Prostě nějak nevadí, on je to slučný, takže tam, kdybych si dala uši, tak ho slyším, ale mě jde o, to, o tu clonu, takovou jakoby mm. přirozenou mm. Zelenou. Nechci žádné tujky, což je super. Ani břečtan. Co byste tam dal? Tak zrovna ten Břešťan se mám chtě nabídnout, no, tak se mi trošku zavítr splachet. Uh, takhle, ono stále zelenou hmotu. Po, takhle, v první řadě se bavíme o odslonění teda toho souseda, ano. což bych asi řešil jako, jako úplně primární. Uh -huh. A daj se koupit uh, hezký zapěstovaný rovnou stěny z břečťanu který třeba na tyhle, ty, tenhle ten moment rovnou koupíte blok, který je dvoumetrový zapěstovaný prostě blok z Břečtěnu a to je velmi dobrá funkční věc. Na druhou stranu vy říkáte, že je hlučný, takže bych popřemýšlel zase o tom, jestli tam Nebydou nějaký paravan. Žádná stěna to nejde. nesmí být, To nedovolí architekti. To nejde. Dobře, a je to moderní ten dům? Nebo... Ano, ano. Jo? Je, to, je to moderní a navíc ještě právě zvažuju, jak jsou takový ty kontejnery, že jo? to mě uh -huh. taky zajímá. Uh -huh. Jestli ty kontejnery, které by měly vydržet jakoby na celý život, to znamená, které jsou ideální proti mrazu. Je to vůbec možné, aby to v podstatě... Jako květináče? Ano. Jo. Uh, já, takhle, když říkáte ještě, že to je moderní dům, já bych možná úplně, jestli, stře, jestli jste třeba v kontaktu s architektem, který ten dům stavil, tak tohle je klasický jako moment, kdy se často na docela hezký domy, který se stavějí, potom vlastně páchá nějakou takovouhle gerilou. A, ka, a je to úplně logický, protože ten architekt to nedomyslel. Ano, to přece to nikdo stalo, nechce se koukat, že to, to, znamená, že podle mého názoru by v první řadě ten feedback měl dostat ten architekt a měl, a měl bych mu říct, hele, já jsem si tady koupil hezký byt, ale já tady nemám na té terase vůbec žádný soukromí. Co doporučuješ, aby to tomu domu slušelo? Protože cokoliv na, na tu terasu uděláte, tak na tom domě bude hrozně vidět. Cokoliv. Jo? Tak, Ta zeleň možná ještě nejmí ze všeho, takže za mě trvá břečtěnová stěna, já bych se toho nebál, kterou bych si pak předsadil něčím jakoby pěkným a fungovalo by to hned. Ale správný by bylo v první řadě vznést ten dotaz na architekta, aby se chytil za nos, aspoň dostal feedback, že si mu tam něco nepovedlo Jasný. a zkusil něco vymyslet. Co se týká kontejnerů nebo květináčů, to je opravdu věc, která by měla vázat jak vlastně na interiér váš, v jakém stylu ho máte, tak i na ten exteriér toho domu. To znamená, mělo by to tomu slušet. Dneska se prodávají krásné terakoty, jako v tom anglickém stylu, který vydržej, opravdu vydržej, nebo máme zkušenost s tím, že když to nepraskne první pořádnou zimu, tak to nepraskne, že to prostě buď to je kvalitní nebo není. A ona je dost těžká. My máme normálně dřevěné ty podlahy nebo. Jako... No, ta dřevěná podlaha není až tak důležitá, jako ta nosnost, kterou ta terasa jo. jako taková má. Jo. Takže mm -hmm. to je druhá věc. Určitě si zjistíte nosnost, co vlastně mm -hmm. můžete. Mm -hmm. Protože mm -hmm. ona jako těžká, teda jako ta je pravda, ale nakonec těžká je hlavně ta zeměna, když když celá namokne, když, když je plná vody, mm -hmm. pak je to fakt těžký. Zjistěte si nosnost mm -hmm. a pak zkuste vymyslet něco, co bude slušet tomu interiéru a i tomu domu, jako takovému. A Bacha tam na jednu věc, na kterou se zapomíná pokud se třeba k vám občas zostanou nějaký děti menší, klasický problém, když přisunete na takhle úzký, relativně třeba půl metru, je tak jako na hraně, kdy přisunete vlastně nějaký ten květinář k zábradlí, tak to je typický schod pro to dítě, že může skočit dolů. To znamená, že my vlastně v momentu, kdy chceme dostat nějakou zeleň na takhle velké terasy, která bude u toho zábradlí, tak ta zeleň buď to musí být ve výšce toho zábradlí, v podstatě. Jako nejenom ta zeleň, ale bezpečný. i ten květináč, aby to bylo bezpečný, mm -hmm. anebo víceméně zapuštěná v terase, a nebo, nebo je na, naopak potom ten květináč jako takový odstřelený vlastně od té hrany naopak blíž vlastně k domu. Na tohle to pozor, to se, to se dost podceňuje. Dobře, ještě poslední, výborný. jestli můžu, abych se to neokupoval. Jestli to poslední. bude takový všeobecný, tak by to bylo fajn, když tak jo, bych dobře, to nechal na potom. Jsem, jo, děkuji. já děkuji. <laughs> a zase se z toho nemám jenom poradenství. Uh, jestli máš nějaký všeobecný dotaz, tak dva ještě stihneme. Jo, výborně, děkuji. Jo. Jsou tady dva, já vás vidím. Já vás ale vidím. Tak dobrý den, já mám takový všeobecný dotaz. V kolika procentech případů nebo Hezky. projektů se vám stane, že si vás hned k začátku vlastně studie přivolá architekt, ať už u nějakých soukromých zakázky rodinného domu nebo u nějakých větších územních celků? Tak jestli to lze procentuálně nějak vystihnout. A pokud je to málo procent, co dělat pro to, aby to bylo více procent? Mm -hmm. <laughs> A tak? No, tak uh, my si často ty architekty voláme, už z začátku studie. <laughs> Takhle, to, já vím, že to je obšírná odpověď, ale uh, my musíme být bohužel ty, který toho architekta volají. A my to děláme. Uh, spolupracujeme s architektama, abyste tomu rozuměli, kdo nejste z oboru je tady trošku problém v tom, že stavební architekti ne vždy úplně dobře pracují s landscape architektama a pak samozřejmě dochází k průšvihům, kdy ten koncept stavební není připravený na to, aby do něj vstoupil zahradní architekt a už to všechno stojí peníze nebo to kolikrát ani nejde my máme to štěstí díky tomu, že jsme dneska vidět, že, že jsme při studiích. Jo. Děláme třeba v Brně teď novou čtvrt hády, kam se nás přivolal od začátku vlastně architekt Kuba Pilař, výborní architekti a od začátku s náma chtěli dělat tu zeleň jako takovou, to je špička, když se to dosto povede, tak je to super. A řadu vlastně developerů, který už dneska soutěžejí dohromady už od začátku, architekty i zahradní architekty. A musím říct, že to je, co se týká těch veřejných zakázek, tak je to možná dneska Dneska jako většina. Co se týká developerských projektů, protože developeři už pochopili, že ta zeleň pro ně má velký smysl. Takže tam se to děje. Co se týká soukromých zahrád nebo soukromých zadání, tam, tam je to samozřejmě komplikovanější, protože většinou ty lidi jsou zaměstnaní totálně že jo, domem na začátku a když ho dostavujou, tak teprve vám volají. Takže tam většinou zaplať pámu, když tam nejsou cesty, když my tam přijdeme. Jo. Zaplať pámu, když tam nejsou cesty, ještě lepší, když tam nejsou ploty. Jo. Ale bohužel občas je tam obojí. Takže, takže, tak. No a co se týká, co se týká města, tak to většinou jakoby funguje taky, takže se dělá ta, ta, zakázka dohromady. A co dělat? Musíme víc a víc křičet do světa, že, že ten landscaping je důležitý a že už pak kolikrát nejde aplikovat na něco, kde se s náma nepočítá a myslím si, že máme jakoby, že žijeme v dobrý době, kdy si to díky tomu, že ty developeři všechno na ty prachy nakonec přepočítávají, tak oni si fakt uvědomili, že se jim ty projekty prodávají na té zeleně daleko líp. Jo. Což ní blbě, je to, je to fakt jako konzumní vlastně přístup, ale, je to, ale funguje to. Takže my dneska, nám dneska se vracejí developeři, kteří nám tvrdí, že prodali byty ještě ve výstavě díky naší zeleně, díky tomu, že by měli schopnost prodat těm lidem to, že jsme přemýšleli o zeleně tak, že bude obytná, že bude pro lidi, že vlastně aniž by měli svoji vlastní zahrádku, tak. V tom parku budou mít prostor pro, sami pro sebe. Takže myslím si, že možná přes ten development to jakoby vyhrajeme a bude to vidět. Takže se blízká na no, lepší zem. Já myslím, že jo, fakt. <laughs> to se pak často stává, že jo, co, jsou ty vizualizace developerský, zelený, a potom dva roky, potom ten dům je celkem nedej. Ano, dej, že jo? No. Ano, no. ano, je to velmi častý a my už si to dneska dáváme teda do smluv, protože už jsme si taky na, naletěli, že fakt jako chceme, aby to, co naprojektujeme a to, na čem se domluvíme, tak bylo dodržený potom i v té realizaci, protože my jdeme ze svojí kůží na a my všude hlásáme, super, tyjo, tady se něco děje, krásný projekt, a to bude bezvadný zelený. A pak najednou ejhle přijde na realizaci, a z toho, co my jsme hlásili a co my jsme slibovali, tak, tak je minimum. No. Skvělý. Tak poslední dotaz byl tady dole. Tady. jestli se mm -hmm. Výborně. Ale Skvělý. není všeobecný. <laughs> co s vámi můžu dělat? No? Tak, snad, <laughs> tak. tak snad to nějak naroubujete. Napasujte postatní. to. Tak, uh, dobře, snažím. To, budu se to snažit zamaskovat, třeba to bude někomu hodit. Máme velikou hradu. <laughs> 2,5 tisíce metrů čtverečných, je to v podstatě starý ovocný sád po pravobličce, je tam víceméně louka, plus u baráku taková nějaká trošku udržovaná zeleň, ale bohužel tam nedostaneme moc často. Co byste nám poradil to, co s tou trávou, která tam roste, aby tak nerostla, aby nebyl otrok sekačky celý víkendy? Tak tam máme takovou jednu část, kde nám kopali vodovod, tudíž je tam jílovitá půda a velká výheň, co by se tam dalo zasadit, aby tam nerostly nějaké příšerné plevely. A pak se nám stalo, měli jsme ještě další, poslední, měli, máme poměrně dlouhýho souseda, asi 50 metrů, byla to taky stejná krásná zarostlá zahrada. Teď to, to koupili noví tajna. lidi a vykáceli, vytrhali všechny stromy. Je to úplně holý, tak čím odslonit prostě ty sousedy, který si tam chystají ty... Zahradní domečky a ty trampolíny Trampolín. a ty vřískající děti. No. A tak nevadí nám, když to v zimě bude opadá, protože v zimě tam moc nejsme. Já to zkusím teda ze všeobec. Všeobec to, Co se co sadem? Co se sadem, ano. Uh, to máte, ale štěstí, že máte sad loukou. Chtěl říct. Uh, co, s tě, co s tou trávou, co s tou loukou? Hmm. Najděte si nikoho, kdo má králíky nebo dobytek? Nikdo no, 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 dobyte no, to nechce. Se. My jsme spod tak si pořiďte ovce. My jsme spod Krkonoší, dvůr Králové nad Labem, je tam velká zoologická, ani ta zoologická už nechce tu trávu, v že ji berou uh, z hor. V tom případě chluk. mám radu, no. jezděte častěji na chlupu. Yeah. Ne, to se... já mám třeba radu, třeba co dělám, hlavní město Praha je, že do sadu pouští ovce a teda pasou se jim, no. ovce a je to jako velmi účinný, ale... Ano. Odslonit v takový tak něco říkáte, podívejte se, co kolem roste, jestli tam ještě v téhle vejšce půjdou nějaký ty buky, klidně tam dejte buky, to je v pohodě. No, dál. Voze, to, mm -hmm. to, tam ještě jeden, ne? V téhle vejšce. No, No, jede. No, tak mi to pošlete. Pošlete mi jenom to nějak vyfocený, já vám zkusím. Zíct, vám to jo. Teda. A sad super jílo, jíl prostě kolem, no, budete muset se podívat na to, co tam kolem roste a to tam prostě aplikovat. Nic tam neroste. Kolem toho a má tam ještě někdo holej jíl kolem vás? Ne. No, tak vidíte, tak tam něco roste. No, no ne, my to máme tím, jenom my jen na zahradě a ono tam roste takový to plazivý něco, takový ty plevely, není to kvalitní tráva. Hmm. Tak vyměnit půdu, no, částečně, ze zhora. No tak jo. Já strašně moc děkuju. Já děkuju hlavně Ferdinandu Leferovi, já ho odměnil potleskem za úžasný večer. Děkuju. Díky strašně moc. Já ještě jenom znova připomenu, že tady v knihkupectví máme i jeho knížku, která tady bude celou dobu a i potom dál, takže si můžete koupit. A ještě jenom, když tak připomínám, že 23. června v rámci těch našich pravidelných cyklů máme další vycházku do přírody a to jdeme do Prokopského Dalejského údolí po stopách Studánek. Se ve čtyři hodiny odpoledne na Nových butovicích. A to je úplně všechno. A hezký prázdniny, když byste se už neviděli s náma a potom Jenom připomínám, že teď běží výstava metropolitního plánu do konce července. Nezapomeňte, že se dá připomínkovat metropolitní plán od 27. června do 26. července. Každý den je tady podatelná otevřená, všední den, kde se ty připomínky dají oficiálně podávat. Jsou tady zástupci hlavního města Prahy, také naše krů, která je vám připravena odpovídat na dotazy o metropolitním plánu. Je to úplně nová metodika, ptejte se jich nečtěte pořád všechno, co je jenom na Facebooku, ptejte se lidí, kteří to tvořili, protože ty vám odpoví nejvíc relevantně k tomu samozřejmě. A připomínám, že v srpnu máme zavřeno a potom od září zase otevíráme. Díky moc, mějte se hezky.